Krásný podvečer, milí diváci. Vítejte u dnešního vysílání na téma Nenávist ke zdroji, což jsme se rozhodli s Avou o tom popovídat, jelikož je to samozřejmě téma, které se může a dotýká mnohých z nás. Takže než se vůbec dostaneme k tomu, co to vlastně znamená, tak tady také vítám svou úžasnou manželku. Ahoj. Krásný, dobrý večer, ahoj. A já rovnou doplním, že budeme mluvit nejen o nenávisti ke zdroji a různým formám, ale také o blocích proti transformaci, protože ono to spolu už se souvisí. Uhum. Já to nenávist ke zdroji, nebo takhle. Úplně na začátek bych chtěl říct, že to nenávist je jako silné slovo. A já to mám třeba na tabulkách, mám právě nenávist ke zdroji, nenávist k životu, nenávist k sobě, nenávist k ženám a nenávist k mužům. A když to třeba někomu vyjde přes to kivadlo, tak oni se hned jako zhrozí, že je to jako nenávist. Ono nemusí to být. Samozřejmě v některých případech to může být doslova nenávist, kdy prostě nenávidíme opačné pohlaví nebo nenávidíme sebe. Ale je to vlastně cokoliv, jakýkoliv negativní přesvědčení, Negativní názor, jakýkoliv blok vůči té dané věci. A pokud třeba si pamatuju, když jednomu klukovi na kurzu byly čtyři ženy a jeden kluk, a vyšlo mu nenávist k ženám a on se styděl to říct na já jsem říkal, to je v pohodě. Nejde o to, že ano, buď to může být tak, že jsem měl třeba klientku, která opravdu každého muže viděla jako potenciálního násilníka, jo? to znamená, že měla opravdu velmi negativní přesvědčení a měla, měla, opravdu nenávist k mužům, a nebo je to prostě nějaké negativní přesvědčení, to znamená, že jo, ten chlap zase, jo, je to prostě nějaký, jo, prostě máme tam nějaký problém s určitým atributem toho daného pohlaví, to znamená, že i v tu chvíli ale nepřijímáme ani část sama sebe, protože každý v sobě má vlastně ten mužsko-ženský princip. Takže pokud třeba někdo má nenávist k mužům, tak má hodně tu ženský princip a pokud je to například chlap, tak potom má ty ženské rysy, je spíš takový zženštilý a tak. Takže jsem chtěl říct, že není to úplně přímo nenávist, ale je to zkrátka něco negativního vůči tomu. No a dneska je to právě ke zdroji, protože zdroj, stvořitel, duch, bůh, jak si to chceme nazvat. Můžeme vůči němu mít negativní nějaké přesvědčení. A to také často, můžeme bude si taky povídat o příčinách nebo o těch důvodech, tak jeden z asi největších důvodů je uh, náboženství, kdy vlastně z toho Boha se vytvořil někdo, kdo ovládá náš život. A uh, vidíme to ve filmech, vidíme to u, u lidí kolem sebe. Uh, já bych to. Uh, trošku přidovnal k tomu obrázku, jak sedí na lavici Ježíš a ten muž a ten muž mu říká, pak pane bože, proč dopouštíš, aby se dělo zlo na světě? A on mu říká, já jsem se tě chtěl zeptat na to samý. Takže o tom to právě je, že my to svádíme na nějakou entitu, nebo nás naučili, že někdo nám ten život řídí, někdo nám ten život pokazí a my potom vůči tomu máme nějaké, vůči Něčemu nahoře máme ty negativní myšlenky nebo názory, ale jde o to, že zdroj nám nic nedělá, vesmír nám nic nedělá, nikdo nám nic nedělá, všechno si děláme sami. A určitě jste to asi zažili mnoho z vás v životě, že jste se podívali. Na nebe, na hvězdy, nebo prostě a říkají jste si: Pane Bože, proč mi to děláš? Tak správná otázka, kterou byste si měli pokladat, je: Pane Bože, proč si to dělám? Protože si to skutečně dělám sám. A uh, tyhle ty věci potom právě způsobí, nebo takhle, ještě zpátky k tomu náboženství. Jo. Tam prostě uh, my se teď třeba s Avou hodně díváme na ty seriály, třeba na ty různé historické, protože teď konc ta církev moc nejede, uh, tady u nás už moc ten vliv nemá, nebo prostě uh, není to úplně tak jako dřív. A tam prostě to bylo jako, proč ten Bůh chce, aby moje děti umřeli a proč ten Bůh vlastně chce, aby jsme se tady vraždili přitom, nebo třeba vikingové, že jo, to bylo prostě, prohráli jsme, tak Odin chtěl, aby jsme prohráli, vyhráli jsme, Odin chtěl, aby jsme vyhráli. Prostě absolutní zbavení se jakékoliv vlastní zodpovědnosti a všechno rozhoduje Bůh. A z toho potom plyne ta nenávist, kdy ať už třeba v tomhle životě nejsme nábožensky založený nebo na ty věci nevěříme nebo něco, tak pořád máme minulé životy, kde jsme v, tomu, v to třeba věřili nebo jsme byli součástí církve. Myslím si, že jsme to zažili každý, protože bylo určitý období, kdy ta církev nebo celkově to náboženství bylo úplně všude, jo, kde vlastně se začaly potlačovat i pohani a celkově ty takzvaný bez, ty tzv. bezvěrci, a musel to přijmout téměř každý, ať už násilně nebo dobrovolně. Takže tam odtud může plynout to negativní přesvědčení vůči tomu nahoře, protože e, neviníme nějakou nemoc, neviníme to, že ten člověk žil nezdravým životem a proto umřel, neviníme. E, nějakého vraha, který zabil někoho, kdo je nám blízký, ale vidíme toho nahoře, že to dopustil, že to dovolil. Jo? Ale to zase nekoresponduje s tím, jako proč by měl něco dovolovat nebo nedovolovat nebo nakazovat, přikazovat. To všechno jsou zkrátka ta indoktrinace toho náboženství, kdy to funguje na základě toho, že prostě modli se, dodržují zákony a Bůh tě nějakým způsobem odmění nebo tě bude mít rád. A pak se nám stane něco negativního, a no to víš, no cesty Boha jsou nevyspytatelné a tyhle ty různy, uh, prostě řeči. No a pak z toho vznikají ty věci, který, uh, o kterých budeme dneska mluvit, ta nenávist ke zdroji, která samozřejmě potom ovlivňuje téměř celý náš život. Protože pokud si budeme myslet, že, že nad námi je neustále trestající Bůh, který prostě pořád dělá ty, ty, ty a který nám sesílá prostě tresty a různé negativní zkušenosti, tak se za prvý z toho nemůžeme nikdy vymanit, nemůžeme z toho nikdy vystoupit, protože vlastně vidíme ten, tu příčinu vidíme někde jinde než v sobě, to znamená, nejde s tím něco udělat. No a potom samozřejmě si nedovolujeme žít šťastně, nedovolujeme si, aby nám se stávaly dobré věci, nedovolujeme, aby jsme žili šťastný, naplněný život. A to bych takhle vzal jako úvod k tomu nenávist ke zdroji, jestli Ale k tomu něco chce říct určitě. Určitě, já bych tomu řekla takovou zajímavou věc, že já jsem dělala v sobotu seminář Mimozemské intervence na zemi a kabala pro členskou sekci a to um, znamenalo, že musím nastudovat velké množství materiálu. A zjistila jsem obrovské množství věcí, které jdou mnohem hlouběji, než je nějaká katolická církev. A vlastně jsem zjistila, že ty dějiny tady, ty země, což tam popisuju v tom čtyřhodinovém semináři, jsou vlastně tady o boji jako dvou takových určitých složek, a že vlastně to politeistické náboženství, o kterém tady Ondra mluvil ohledně těch vikingů, ještě jedna věc, jo. my tyhle ty informace, že vikingové to dělali takhle nebo takhle, známe jenom ze seriálu vikingového. Ale my víme vlastně houby, jak oni to opravdu měli. A já si myslím, že to bylo úplně jinak. Oni to vzývali úplně jiným způsobem, a ještě problém je, že zdroj informací, na základě kterých třeba byl vytvořený tady ten seriál, nebo vůbec jako vikingský mytologie, my máme tak úzký a tak děravý, by se dalo říct. Protože opravdu o mnoho stet sto let později, kdy Vikingové už byli v úpadku, nebo téměř už ten národ ani nebyl nějak jako kompaktní, tak napsal z ústního podání tady tyhle informace o těch vikinzích, o těch, o jejich těch mytologii, právě jeden pán na Islandu a prostě to sepsal z ústního podání různých stařešinů tam, co tam bylo. Takže my vlastně víme houby. Jako jo. A vzhledem k tomu, co jsem zjistila tady v tomhle semináři, v rámci tý, toho studia na ten seminář, jo, tak to politeistické námoženství, mnoho boží, to mělo být původně ještě trochu jinak. A to tak, že oni jako vzývali hlavně svoje předky. Protože slovani a árici, který tady dříve už před 500 tisíci lety přistáli, tak oni prostě milovali nade všechno svoje předky a uctívali je obrovským způsobem. A já jsem přesvědčená, že tady tohleto božský, jaksi to mnoho božství, že to bylo, že oni opravdu vzývali svoje předky že to nebyly bohové, ale byly to jako předkové jejich. A zajímavé je, že teda pro tohleto, že tady bylo tohleto osídlení těch bílejch vlastně přivši z různých částí vesmíru, ale prostě tady těchto těch bílejch humanoidů úplně po celém světě, tak proto hovoří i to, že nalezneme stejný ty bohy všude. V Indii je to Indra, Keltové mají, ježiš, jak on se jmenuje, turisák, nebo tak, jak se jmenuje takový jeden bůh. Vikingové mají toho Thora nebo Donara a my máme tady v, našem, v naší oblasti Peruna a je to furt stejný. Je to furt ten stejný a oni prostě spíše se dovolávali těch archetypů těch předků, než že by to byly vyloženě bohové, kterým by odevzdávali svoji sílu. A my tady máme obrovský problém v rámci toho zdroje, vesmíru, boha, ducha, všechno je myšleno to samé, že ten problém nastal už někdy před nějakými 11 tisíci lety, kdy, ne, zpět, před 6 tisíci lety, kdy vlastně najednou tady nastala influence nového druhu, který jsem přišel na planetu a ten chtěl uchvátit veškerou duchovní energii pro sebe a začali pomalu infiltrovat Egypt a začali tam vlastně vymýšlet, že se bude vzývat jenom jeden Bůh a ten schramstne vlastně veškerou uh, energii toho worshippingu, toho zbožňování, bolí tu spirituální pozornost těch lidí. A prostě pomalu zasnovali ten plán už těch 6000 let od, ode dneška kdy prostě tohle to jako se začalo dít. No a od té doby v podstatě je nám pomalu, ale jistě implementována úplně jiná doktrína. Mluvím tady o slovanským a árijským osazenstvu, dejme tomu tady v Evropě. Někdo má pořád pocit, že my tady Čechové nejsme slovani. Důležité je si uvědomit, že tady byl výsadek prostě slovansko-árijských kmenů. My jsme mix my, slovansko-árijských kmenů. Jo, Uh, to je, to je víceméně dohromady ta kultura. Jo? A jo, Slovani měli určitý modely, ale ty, ty, božstva byly stejný. No a najednou pomalu, ale jistě, jak to pomalu přicházelo, se sem začal implementovat víra v toho jednoho boha. Ale pokřivená, naprosto pokřivená, protože jako duch nebo vesmírná síla stvoření to slovaní a arici znali prostě a normálně s tím pracovali s tou tvořivou sílou, ale oni to začaly ta druhá, ta druhá protivrstva, tady tenhle ten protitlak, tady toho implementování v podstatě chtěli, aby právě se lidi zbavili té síly. A to zbavení té síly jde ruku v ruce s tím, že se zbavím i svý zodpovědnosti. Prostě jakmile se zbavím zodpovědnosti za svůj život, tak ale přicházím plně i o svou sílu. Nevěřím sám sobě, že si vytvořím život tak pěkný, že mě nebudou schopni prostě tady tyhle ty pseudonázory prostě nějakým způsobem jako narušit. Zkrátka, já si ten život udělám tak pěkný, věřím sám sobě, ale jakmile tedy mě někdo nacpe do hlavy, že za to, že se stalo něco špatného, může Bůh, a my prostě musíme jenom poslouchat. A že my teda nemáme vliv na ty věci, No tak na druhou stranu pak v té psychice, ale tam taky probíhá to, že já můžu dělat cokoliv chci, bez nějakých následků, protože stejně všechno řídí Bůh. Jo. A důležité je, že my. I tady, jako příznaky transformace, Ondra s tím bude určitě souhlasit. Jsme představitelem nebo snažíme se z toho informačního pole přinášet ty vize té nové spirituality, vize toho nového, který se opírá o věk vodnáře pomyslně a nový, vytváří to nový paradigma, a to je naprosto plný uchopení své vlastní síly skrze to, že vy, vyklátíme vyklátíme úplně tu falešnou modlu v tom, že je tady nějaký trestající Bůh, anebo Bůh, který rozhoduje o našem životě. Ne, prostě o našem životě si rozhodujeme my a a vesmírná síla stvoření na to pouze reaguje. Takže pokud my chceme, dejme tomu, nějaký věci vnitřně neodpuštěný, třeba vnitřně nenávidím sám sebe a proto si budu do života přitahovat pořád nějaký negativní zkušenosti, no tak ta vesmírná síla stvoření na to odpoví, je to v pořádku. Protože dělá jenom to, co my jako vnitřně vyzařujeme. A tady ta nenávist ke zdroji je vlastně absolutní nepochopení celého toho, ale máme to v sobě. A teďka se pojďme bavit, Ondro, jestli by si nám mohl říct Aha. něco na téma sliby a přísahy a prokletí, protože to jsou takový hmm. tři stěžejní věci a Prokletí rodu, kdybychom do toho zahrnuli, protože to má také mno, velké množství z nás. Hlavně ty sliby a přísahy vůči Bohu, ty jsou, myslím, na mnoha, na mnoha, úplně květnatých větvích tady našeho spirituálního stromu v mnoha podobách. No, důležitý je třeba ještě rozdíl mezi slibem a přísahou. Není to úplně to samý, když je to trošku podobný, ale ten slib je zkrátka jako, že uh, slibuju, že tě budu milovat, to znamená dáváte nějaký slib, ale... V de, ve 100% případů nesplnitelný slib, protože žádný slib není 100% splnitelný. Navíc se tím slibem zavazujete, svazujete a energeticky, karmicky se k tomu člověku třeba poutáte. No a přísaha je víc takový, přísaha je trošku hlubší, ale ta přísaha většinou souvisela s tím, že jsme na něco nebo na někoho přísahali a byl tam ten trest nebo byl tam jakoby... Uh, co se stane, když tu přísahu poruším. Jo, to znamená, přísahám, že budu ctít tady ty zákony a když ne, tak schořím v pekle například. Jo? Takže ta přísaha je víc taková, jako že přísahám, ale zároveň jsem si vědom určitého trestu nebo určitého prostě penalizace, když tu přísahu poruším. No a ten slib přísaha, já to nejčastěji mám na těch tabulkách, jsou sliby chudoby. Sliby utrpení a celkově prostě slib. A teď to i to, vlastně docela dost. Propagovalo to náboženství celkově skrze tu manipulaci, že třeba abyste dokázali, jak jste před Bohem čistý, tak byste měli být úplně nazí, neměli byste nic vlastnit, neměli byste nic mít, abyste neměli ty svody. Jo, A bylo to jenom všechno pro to, abyste to odkázali církvi. Jo? Prostě tam o nic z něho nešlo. Prostě ano, chceš ulevit břímě ze své duše, vzdej se majetku a budeš žít čistým životem prostě svět. Jo a nebo prostě, že máte různé přikázání, to znamená, že jak je tam to přikázání o té chamtivosti, takže byste neměli chtít vydělávat peníze a takovýhle. Prostě tyhle ty všechny věci nám vytvořily různé sliby, přísahy, které samozřejmě zaspůsobily třeba ten slib té chudoby, kdy jste například trpěli kvůli penězům, nebo vás někdo zabil kvůli penězům, nebo vy jste udělali něco špatného, špatného kvůli penězům, tak jste prostě udělali slip nebo nějakou přísahu, že už prostě ty peníze mít nebudete, je toho prostě milion, o čem bych mohl mluvit, ale celkově, když to souvisí s tím, Může tam být třeba nějaká situace, kdy jsme šli, byli jsme hodně na dně a šli jsme za nějakým duchovním člověkem, že se potřebujeme vyspovídat a teď jsme mu řekli, hele, tohle to je všechno špatně, jo, rodina je na tom špatně, práce je na tom špatně, co mám dělat a teď on jako dej to tomu bohu nebo anebo modli se, nebo prostě cokoliv nám dal řešení s bohem a ono se to jako nezlepšilo nebo se to i zhoršilo a teď mi jako, no... A já jsem to tomu Bohu dal za úkol, nebo já jsem mu věřil, já jsem mu to, takže já na něj prostě kašlu. Jo, prostě ten, ta nenávist vůči tomu zdroji může plynout i ze, ze spojení, kterýmu já říkám duchovní sebevražda. A když je vlastně sebevražda je zánik těla fyzického, tak duchovní sebevražda je podle mě zanevření na duchovní světy, na duchovní nauky, na všechno, co je mimo pět základních smyslů, které vlastně, kterými jsme schopni vnímat hmotu, tak potom máme intuici, pak máme prostě různé duchovní praktiky, informace, jo, reinkarnační proces a tyhle ty všechny věci. No a když se dojde k té duchovní sevraždě, tak my prostě na tohle to všechno si to uzavřeme. Řekneme, hele, nefungovalo to, zklamalo mě to, nebo jsem třeba se dal do nějaké sekty, nebo jsem věřil nějakému duchovnímu lídrovi, nějakému vůdci a najednou jsem zjistil, jak vlastně to není vůbec pravda. Začal jsem obrovské zklamání a řekl jsem si tak a dost prostě tohle, tohle pro mě skončilo. Zakazuju si. Jo a pak se z toho člověka může do dalších životů stát absolutní materialista, který prostě nevěří, vysmívá se tomu, ale ve skrytu duše se toho vlastně bojí a má vůči tomu nějaké negativní to přesvědčení. Já jsem třeba asi pamatuju, že jsem zažil v regresi, když jsem právě řešil tuhletu nenávist ke zdroji nebo prostě negativní přesvědčení vůči čemkoliv tam nahoře. Tak jsem právě viděl v tom nějakém minulém životě, jak právě jsem na nějakým tom balkóně, kde mi prostě zemřela v tu chvíli manželka, která prostě umírala na nějakou nemoc a já jsem vlastně týdny, Bůh bu, jak dlouho jsem seděl u té postele a furt jsem se modlil, ať se probere, ať se zlepší, dělal jsem všechno možné a ona nakonec zemřela a já jsem to přesně, jak jsem říkal, neříkl, v té době bylo to hodně dávno, jo? bylo to snad ještě, že nebyla elektry, že prostě byla to nějaká doba úplně středověk nebo něco. A já jsem prostě šel a fakt jsem se koukal a říkal jsem, ty hajzle, jako proč jsi mi to udělal, proč jsi to proved, jo? A byl jsem opravdu, v té regresi jsem op pocítil obrovskou nenávist a hněv směřující tam nahoře. No a pak najednou se tady inkarnuju a mám s tím velký problém. Jo? Předtím, než jsem se probudil, tak jsem doteďka mám obrovský problém s církví a s náboženstvím organizovaným, ale měl jsem problém s čímkoliv. Vysmíval jsem se těm lidem, ne jako veřejně, jak se to dělá teď, ale prostě viděl jsem video s, nějaký, s nějakou kartářkou nebo něco, až to jsou takové blbosti. Jo? Prostě byl jsem taky takový. A právě řešil jsem to, aby se tohleto odemknulo, protože jakmile k ním zdroj, stvořitel, dává všem stejně. Je to jako sluníčko, které svítí na každého. On nemá problém s nikým. Nefunguje to tak, že si řekne: Jo, tady avá, tu mám rád, tak tý dám krásný život, tady Ondru toho nemám rád, tak tomu dám ten nejhorší život. Také to nefunguje. To je absolutní nesmysl. Lidi si to myslí. Je to jako vodopád, který padá neustále a stojí pod tím tři lidi. Jeden, se rozhodne, že si vezme do hrsti, druhý člověk se rozhodne, že si vezme do kýble a třetí člověk se otočí a nechce, jo? Ale není to chyba toho zdroje, není to žádný problém s tím zdrojem. On posílá prostě energii všeho míra a my si ji přeměníme na nenávist, přeměníme si ji na utrpení, přeměníme si ji na lásku, přeměníme si ji na radost. To my určujeme, co s tou energií budeme dělat, protože my jsme projevem zdroje. My jsme tisk, ze které se projevuje a přesně to, co máme v sobě, přesně to, co vyzařujeme, se nám pak v tom životě děje. Ale není to tak, že člověk uvnitř jako chce být úplně na té nejčistší úrovni, jako duše chce být čistý, ale zdroj řekne, ne, tebe nemám rád, takže ty budeš mít špatný život. Takhle to prostě nefunguje. A bohužel si to spousta lidí myslí. A pamatuju si, jak jsem měl kdysi nějaký vysílání, kde jsme se o tom bavili a teď někdo psal do komentářů, jako já chápu, jak to myslíš, to všechno, ale co když jako já jsem skutečně ta oběť toho vesmíru. Jo? Tak jestli někdo myslí, že oběti vesmíru, tak je to fakt těžký. Já se nechci nikomu vysmívat, ale přijde mi to jako uh, velmi uh, net, neproduktivní a, a, hlavně se tam vytvoří obrovský bloky proti transformaci, protože jak už jsme se bavili o O tom, že když prostě máme pocit, že jsme obětí, a teď představte si, jak, uh, jak náročné a jak um, zatěžující je, když máte pocit, že jste obětí manžela nebo že jste obětí šéfa v práci. To je šílený. A když jste v obětí smíru, no tak to, takovýhle pocit už bych znova zažít nechtěl, protože já jsem si to taky myslel. Jo, než jsem se probudil, já jsem si taky myslel, že ať už vesmír, nebo Bůh, nebo v co jsem věřil, že dělá všechno pro to, aby mi život jenom dělal těžší a těžší. Jo? Ale ta převzetí té zodpovědnosti, kdy právě se začnete zajímat o ty příčiny, kde jste, když to řeknu uh, zrychleně a trošku drsněji, když jste tomu zdroji ukázali ten prostředníček a řekli mu prostě kašlu na tebe, jo, zklamal si mě, nemám tě rád nebo nemáš mě rád ty, tak nemám rád ani já tebe těch situací je spoustu a mohlo se vám to stát i v tomto životě. Můžete si třeba i vybavovat ten okamžik, kdy jste prostě úplně řekli, tak a s tebou jsem skončil, ti říkám. Jo? A to potom právě způsobuje, takže chtěl jsem říct, že z mýho pohledu nikdy není problém od zdroje k nám, ale vždy je problém od nás ke zdroji. Takže, jak jsem říkal, sluníčko svítí na každého stejně, vodopád padá pořád stejně, jenom my se na základě vlastní subjektivní minulosti, rozhodnutí, slibů, přísah a různých těle těch energetických věcí, které se nám staly v minulém životě, rozhodneme, že buď se před tím sluníčkem schováme, nebo budeme nazí vítat jakýkoliv paprsek a to potom určuje to, jak se nám v životě daří, nebo to a spoustu jiných věcí. Ale takhle jsem chtěl nějak jenom vysvětlit tu nenávist ke zdroji, protože opravdu je to zbytečný. A spousta věcí je třeba si uvědomit, jak už to říkám milionkrát, že vše, co se děje, je kolektivním součtem všech našich rozhodnutí, které jsme udělali v, živ... v minulosti. To znamená to, že já tady sedím a vysílám, tady s Avou konc tak to je důsledek toho, že jsem se před 20 lety rozhodl, že půjdu doprava a ne doleva. Protože i to formovalo moji, a moji budoucnost. To všechno formovalo to, že jsem se rozhodl jít na svobodný vysílač, to, že jsem se naučil pracovat s kivadlem, že jsem se rozhodl naučit se pracovat s kivadlem, to, že jsem měl do alchemistických litoměřic. To všechno ovlivnilo ten moment, ve kterém já jsem teď. A nemohl za to zdroj, nemohl za to Bůh, nemohl za to nikdo. Jenom já skrze vlastní rozhodnutí. A buď ty, buď, buď ty rozhodnutí děláte dobré nebo špatné, buď vedou k něčemu lepšímu nebo k něčemu horšímu, ale nikdy to není chyba zdroje. Ani boha, ani vesmíru, ani ducha, jak to chce kdo nazývat. Uh, takže to je takhle k mýmu segmentu, já nevím, jestli. Uh, Určitě. Tomu... Určitě. Pojďme tady dál, uh, já jsem si napsala zase pár poznámek. T já se často dívám na takové seriály, které jsou prostě se zabývají jako tím, nechci říct duchovném, spíš bych řekla takovou tou šamanskou spiritualitou různýma andělama, démonama a tak podobně. Různý, různý, egregory. A já jsem právě koukala teďka na Supernatural a tam oni prostě jedou furt jako mezi démonama a andělama a tohle tam jde. No a vlastně jsem si uvědomila, že když někdo dělá pakt s démonem, anebo pakt s Bohem, jo, tak je to vlastně pořád to samé, že v podstatě chce uh, udělat nějakou smlouvu s nějakou entitou a prostě něco třeba za to nabízí. Jo. No a prostě ten pakt s Bohem, že je právě ta přísaha. A ty přísahy, které jsou omezující v dalších inkarnacích, ale nebo i v téhle inkarnacích, těch je obrovské množství a vůbec si to ani neuvědomujeme, jak vlastně hřešíme slovem i během dne. Jo. Jako prostě takový to, jako když někdo se vdává v kostele a potom to tam teda slibí slavnostně jo, a potom se rozvedou, tak prostě je to opravdu velký narušení síly, je tam problém. Přitají tady tyhle ty sliby, a, ale ono se to právě dřív dělalo právě proto, aby to ty lidi u sebe drželo, aby se rozvést nemohli. Jo? A aby vlastně třeba trpěli. A nebo aby prostě třeba se snažili jak i překonávat ty věci. Jo? V dnešní době zase se rozvedete prostě raz, dva, tři. A v podstatě není tam vůbec žádná snaha, když nastane problém v tom vztahu, ho jako řešit protože můžete utéct, najít si někoho jiného a za dva roky začnete řešit to samý, jo. Prostě dost často se uteče z těch vztahů a je to furt stejný, pokud ten člověk samozřejmě cíleně na sobě nepracuje. Takže a ono to ještě sebou nese i jako tu promiskuitu a tak dále. A prostě e samozřejmě přísahla se věrnost třeba v tom kostele a ono to jako něco do sebe mělo, jo. Zase není to nic úplně takhle špatného. Já bych řekla, že sice tam bylo hodně různých manipulativních technik, ale tohle to, co se týče jako snahy o to, aby člověk byl druhýmu věrný a vlastně v tom manželství nějakým způsobem na tom pracoval, na tom vztahu, tak to jako na tom nevidím nic špatného, jo. Ale to se dělalo vždycky ještě v době dávno před Vlastně svatební obřad byl hlavně proto, aby třeba v té vesnici bylo jasně daný a všem bylo řečeno, všichni tam přišli že jo, na ten obřad, že tyhle dva patří k, sobu, k sobě a že se nikdo do té manželky ani do toho manžela by neměl prostě jaksi, jak se to řekne slušně, no prostě by neměl jako se snažit třeba, sexuálně tam působit. Jo. Bylo to takový, taková přechodový rituál, vlastně, co se týče teda těch vztahů. No ale těch dalších slibů je právě nejstrašnější jsou sliby a přísahy v okamžiku smrti. O tom už jsme taky párkrát mluvili ve vysílání. A tyhle ty přísahy jsou prostě, když se něco strašného stane, tak tím, že dřív byli ty lidi v oblblí a říkali si, protože takhle. Ono totiž, když jste v, v, v době tak strašně divoký, jako byl středověk, a nebo ještě předtím, jo, nebudem si tady naivně představovat, byl tady nějaký zlatý věk, ale to už je hodně dávno, prostě, kdy byl ten zlatý věk, pak už byl úpadek, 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 jo. E, takže nějaký středověk a tohle, kde vás prostě přijela horda, znásilnili, zavraždili, usekali hlavy, tak vlastně člověk, jako když by v té době si řekl, že si jako to přitahuje do života sám, tak to vůbec jeho vlastně neurologický spojen nejsou schopný pobrat to, tu vinu vlastně, že si dělá v životě tohle. Vlastně to, to oni nemohli, jo. To oni nemohli. A hlavně ještě další růza je ta, že oni tehdy neměli ani šanci s tím nic dělat. Neměli žádný psychologi A nebyla tady ani ta milost v rámci magnetismu fyzikálně planety, nebo prostě energii na planetě, aby ten člověk s tím mohl jako takhle něco dělat. Ty lidi byli tak zablokovaný a bylo to tak jako ty generace prožívaly takový pekla, že vlastně víceméně by jim vůbec ta informace k ničemu ani nebyla. Jo? Ještě by je srazila víc na kolena. Takže bylo možná jednodušší odevzdat to prostě jako Bohu a říci si, jako za to může Bůh, já za to nemůžu, protože ten člověk by prostě to nezvládl vůbec jako tu pravdu. Tu pravdu. Mágové to věděli a protože a to je další věc zajímavá, která mě vždycky něco nesmírně ovlivní, když takhle studuju dohloubky nějaký tyhle historický fakta, tak zase tady v tomhletom semináři mimozemské intervence na zemi a kabala vlastně jsem zjistila, že byl tady určitý takový spolek, tůle se jmenoval, a byl to nacistický spolek. A byl to základ, nebo takhle, byl to spolek mágů, někdy v roce 1918 byl založený a oni tam zkoumali jako germánský starověk a zkoumali tam, odkud jako přichází, jo, no prostě jako základ nacismu to byl, jo. to samozřejmě je hrozný, ale zajímavý bylo to, že oni právě se vytasili s informacema o Atlantidě a měli podrobné informace ten spolek Tule 1918, jo. a nazvali se, Tule je ostrov, jeden ze čtyř ostrovů Hyperbory, kde právě byla jako pravlast pra Árijců a Slovanů. Jo. Takže oni to prostě věděli, oni ty informace měli. Takže ty mágové, zkrátka tu informaci o tom, že můžeme pomocí magie, magie rovná se tvoříme svojí myslí realitu, takže vědomí tvůrce, který, kterými teďka jsme, zmotňujeme si, manifestujeme si to, co si přejeme, tak to je magie. Jo. To je opravdu magie. To prostě tak je. A oni to věděli, že prostě vlastně... Oni znali, pořád si uchovávali tuhle tu znalost skrze tu potopenou Atlantidu. Potom ty lidi, co tam přežili, tak šli do Egypta a takhle furt. Tohle tu informaci prostě ten spolek tule měl a na tom založili vlastně tu svoji prazákladní matrici toho jejich, jako ty jejich spirituality. Jo. Takže oni prostě věděli, že si, to, že si to tvoříme sami a vlastně věděli, jak to s tím Bohem je. Jo. Ale běžným lidem to prostě ne, neříkali, víceméně. A běžný člověk by třeba, dejme tomu, opravdu bez duchovních schopností nebyl schopný s tím nic udělat. Tudíž znova říkám, že tady tyhle ty sliby a přísahy a vlastně ten postoj k tomu Bohu uvnitř nás je víceméně na úrovni vnitřních archetypů, jako vnitřní žena, vnitřní muž, vnitřní dítě a vlastně vnitřní Bůh že jakým způsobem je modifikovaný tím, co jsme slyšeli, kdy tím, co máme v DNA, jak, jakože ten Bůh je nějakým způsobem, tak to je vlastně náš postoj jako k vnitřnímu bohovi, jo. Ale naše vnitřní nastavení, ale vůbec to nemusí odpovídat jako realitě. Jako toho zdroje, univerza, ducha, boha prostě vůbec. Je to jinak. A to je právě tak těžký. Teďka jsme v přechodové fázi, kdy to lidstvo má možnost se dotknout vlastně jinýho způsobu úplně nazírání na toho ducha a vyplout už z toho tmářství, který nás vlastně sráželo na kolena, doslova, doslova na kolena, aby jsme se modlili a vztráceli tím absolutně svoji vlastní tvořivou duchovní sílu a odevzdávali ji entitě. Jo, která vlastně falešní entitě, která nemá nic se skutečným zdrojem. Souhlasil by si takhle se mnou? Uh -huh. Určitě. Já jsem právě, tohle je teď takový dost um, důležitý téma pro mě a souvisí to taky vlastně s videama, které já dělám do členské sekce, kdy jsem se rozhodl dělat různá videa, kdy to první bylo, chci pomáhat ostatním, ale nepomáhám sobě, jak funguje karmický systém, dluh, spravedlnost, jak funguje rodová karma, jak tvořit dobro na místo zla, proč je na světě zlo, pak ještě o přiselících a teď jsem natočil nový, proč pořád dokola zažívám ty samé opakující se zkušenosti. A to je video, který jsem natočil teď nedávno a to všechno právě souvisí s tím, co my tady říkáme, celý to vysílání nebo co říkáme posledních x vysílání O té o osobní zodpovědnosti, o tom vnitřním nastavení, který uh, velmi, zj velmi zjednodušeně. Uh, lidé, spoustu lidí je, má v sobě přesvědčení, že vnitřní svět je odrazem vnějšího světa. Ale není to tak, vnější svět je odrazem vnitřního světa. Takže dokud lidi budou říkat, já nemůžu být šťastný, protože banka existuje, já nemůžu být šťastný, protože politik tohle řekl, já nemůžu být šťastný, protože tamhle na druhé straně země koule někdo trpí, tak šťastný nebudete. Jo? A je to opravdu o tom, že ve chvíli, kdy já zapracuji na tom svém vnitřním světě, tak se mi začnou měnit lidi kolem sebe, začnou se mi měnit situace kolem sebe, začnu změnit prostředí. Nebudu si sebou tahat ten kufr toho bordelu, toho hnoje, který v sobě mám, který vždycky na tom novém místě, v té nové situaci, v novém vztahu, v nové práci, vždycky otevřu a rozházím to zase kolem sebe a, stá, a spadnu zase do toho samého, z čeho jsem utek. Jo, protože to není ve mně vyřešeno. Kolikrát jste, změnil, jste, jste se přestěhovali, změnili jste partnera a zaměstnání, že všechno bude lepší, a nakonec se to stejně vždycky nějak zvrtlo, a najednou zase to bylo skoro to samé, jako když jste utekli od něčeho, no protože jste to nevyřešili. A ten vnější svět je skutečně odrazem našeho vnitřního světa. A pokud já v sobě budu mít tyhle ty pocity a myšlenky, že samozřejmě to, že já mám pocit, že Bůh mě trestá, vychází z toho, že já sám sebe trestám, že já si to zasloužím, abych byl potrestaný. Jinak by nás to nenapadlo, jo? protože na základě vlastních pocitů viny, pardon, na, na, základě vlastních pocitů viny, na základě něčeho, co jsme udělali v minulém životě, co jsme si neodpustili, za což se viníme a trestáme do teďka, tak vlastně jenom místo toho sebetrestání máme pocit, že nás trestá Bůh, že nás, že trestá zdroj. Ale, ale, zase, jak jsem říkal předtím, souhrn v součet všeho, co jsme udělali. Takže my jsme se rozhodli, že třeba já v osobním případě, já jsem se rozhodl, že v 15 letech si dám si koupím krabičku cigaret, kouřím do teďka. Žádnej zdroj mě nenutil kouřit. Jo? A taky bych mohl říct, pane že proč jsem závislej, jo, nemůžeš ze, mě sejmout tu závislost. Ne, to jsem se rozhodl já sám, jo. Já jsem se rozhodl si uh, třeba vybrat peníze ze spoření a pak je utratit prostě, prostě postupem času za nesmysly. Žádný Bůh mě nenutil utrať to, jo, kup si tuhle blbost, kup si tuhle blbost. Já jsem se rozhodl to udělat. Jo? A když někdo řekne, že má dluhy, že má něco, vy jste se rozhodli do vztahu, kdy ten partner vás zrujnoval, zadlužil. Vy jste se rozhodli vzít práci takovou, ve které jste vás třeba zaměstnavatel zadlužil a pak prostě vyhodil a já nevím, prostě tam je opravdu potřeba tu osobní zodpovědnost, což do toho se lidem nechce a já se jim vůbec nedivím, protože to není nic jednoduchého. jo, ale neustále vinit svoje okolí, neustále vinit svého manžela nebo své rodiče nebo vinit ten zdroj nahoře, to nás nikam nedostane. A e, ta nenávist ke zdroji, já se s tím e, setkával, jsem se s tím třeba při terapiích dost často, právě když někdo řešil e, vlastně negativní věci, které se jim dějou v tom životě, tak právě málo kdo si uvědomoval tu svoji, jak se říká, spoluúčast jo, protože oni nikdy, já jako já nechci trpět, já vůbec nechci trpět, ale ten zdroj pořád mě vytváří situace, kdy trpím. A když jako jsem se snažil nějak jako pít, tak prostě jo, jako partner je na mě zlej třeba a já říkám, no a to by nějaký hlas řekl, ať si ho jako, vyberej za partnera, nebo to, jo, prostě, ale tohle to jsou už takový nevědomí procesy spíš, jako jo, že to ten člověk říká tak jako, že pořádně neví, o čem mluví, nebo pořádně tomu třeba, no, ale to je právě velmi důležité, aby jsme teďka řekli, protože se mi zdá, že jsou tady i diváci, kteří jsou právě na začátku své cesty osobního rozvoje, takže je tady důležité říct, že vy jste se rozhodli, ano, vědomně, že půjdete tady do té práce, ale ne, vaše vnitřní nevědomá složka vlastně zablokovala intuici, aby vám řekla, že ta práce je třeba blbá. Ale hlavně jde o to, že vy jste tam měli jít, abyste se ponaučili a já třeba teďka procházím takovým problémem, aby se si nemysleli, že my jsme všichni tady úplně čistí a nic na sobě neděláme. My furt, furt na sobě pracujeme, naopak jdeme pořád do velké hloubky. A vlastně jsem zjistila takovou věc, že já procházím teďka takovou velkou lekcí, jo? Půl, už půl roku, možná tři čtvrtě roku, to trvá. Už jsem byla na několika terapiích, aby jsem to zpracovala a v podstatě se to furt zhoršuje. A moje reakce jsou na to pořád horší a horší, na tu situaci konkrétní, která e, souvisí s nějakým minulým životem, s nějakým prokletím, s nějakou velkou zradou od blízkého člověka. Jo? A já jsem měla už asi možná tři, čtyři terapie, kde jsme se tady tohohle toho dotkli, a odčišťuje se to, ale zhoršuje se to pořád. Ale přesto je to správná cesta. Přesto je správná cesta na tom pořád pracovat. Protože tady je taková věc, že lidi dost často jdou na jednu terapii, ono jim to jako nepomůže na 100%. A oni si řeknou, že ta terapie nefunguje. Jenomže my nejsme schopni totiž vyčistit něco velmi traumatizujícího, co máme v sobě x tisíc let, jako v rámci toho záznamu, toho vědomí té duše, během jedné terapie. To prostě nejde. A když jsou to husté věci, které třeba byly i na úrovni toho, že došlo třeba k nějaký zradě a pak třeba se zhroutil celý měsíc prostě do moře, jo? díky třeba tomu, jo? tak na této úrovni to je tak silný zápis, že vlastně se to nedá tak snadno vyřešit. Takže hodně lidí to vzdá a prostě na ty terapie přestane chodit a řekne si, to nefunguje. Jo? Ale prostě třeba lidi, já nevím, jim je 50. 50 let si devastují zdraví, 50 let si devastují psychiku, 50 let na sobě nepracují. A potom, když jim prostě dáte třeba, já nevím, nějaký produkt, třeba vitamin C, jo, a oni ho berou den a nic se jako nezmění, tak si řeknou, to nefunguje. Ale prostě tyhle věci se čistějí fakt jako intenzivně. Jo. A tím, že se mi to jakoby zhoršuje, tak mě to ještě jako víc ještě ukazuje, hele, musíš na to makat. A pozor, tady ještě takový vtip, že jako je to taková situace jako nepříjemná, která se týká i příznaků transformace docela a už mě to jako rozhazuje natolik, že mám chuť i třeba přestat úplně příznaky transformace dělat, ale je to samozřejmě blbost, je to ovlivněný těma emocema. A já vždycky jako mám tu terapii, pak to nějakou dobu je v pohodě. Já to neřeším. A najednou přijde někdo, kdo mi řekne zase nějakou informaci, která mi to zase úplně celý otevře. Takže vlastně prostě ten, ten systém, jak je to tady nastavený, tak on vás prostě nenechá na to zapomenout, pokud přišel čas, aby vaše duše to fakt očistila musíte na tom prostě pracovat víc, jo. A samozřejmě naprosto chápu, že třeba lidi přestanou mít peníze třeba na ty terapeuty a nebo čas, narodí se jim děti a tohle, to jako docela tomu rozumím, ale principiálně tohle to je třeba cesta, která nám jako funguje a nic jiného stejně nezbejvá. Nezbejvá, než prostě to dávat pořád čistit, žádat ducha, aby vám to čistil a tak dále. Jo. Takže víceméně nevzdávat to, jo, nevzdávat to, i když to vypadá blbě, tak prostě, že, že se to jako nezlepšuje a to, tak chodit na ty terapie furt, ale jako mělo by se to nějakým způsobem aspoň trefovat, jo, protože ono tady je velký nebezpečí toho, že vy si třeba zaplatíte terapeuta, který ale vám není schopný pomoct a nic se jako ne, opravdu neděje, jo, a to jako rozlišit, to je jako těžký, jo, to Ondra možná by poradil, jak prostě no. to jako no, prostě někdy, protože těch lidí, a, a to třeba ani není tím terapeutem, že on by byl nějak špatný, jo. To může být třeba tím, že buď si nesedíte a nebo jste se doopravdy vnitřně nerozhodli se toho zbavit. A proto chodí se na placebo takzvaně, jo, že ona ta vlastně ta ta klientová účast je taky nutná prostě v těch terapii, že opravdu musí chtít se toho zbavit. Jo? A může tam být třeba důvod, proč se toho zbavit nechce. A to zase může souviset s těma slibama a přísahama vůči zdroji, vůči bohu, vůči duchu, vůči démonu, vůči andělům. Jo. To je všechno. Kolik jsme tady těchto věcí na základě manipulace třeba v těch minulých inkarnacích i v těch udělali? Jo? Já si pamatuju, Ondra, třeba to bylo takový rostomilý v roce 2017, to jsme byli spolu druhý rok, tak jsme jeli k moři. A když odjížděl od moře, tak dělal jako smlouvu s mořem, ne? Nějak jsi to dělal prostě, jo? že byla přísaha, že jako, aby se k mořínku znova dostal, takže tam přestane kouřit nebo něco takového prostě, jo? Tak jo. to takový, takový rozdomil, to si pamatuju, no. Že nebudu, <laughs> že, že nebudu pít už, no. Tak. A, ale to si přestal, jako takže, takže jo, smíš k moři, jako... smíš k moři no, takhle, jo, to jo. Jo, minule, minule jsem vlastně, jsme byli, což bylo zajímavé, že jsme byli u moře před dvouma rokama a byli jsme tam nějak 16 dní, což bylo nejdýl, co jsem tam kdy byl a neměl jsem ani jedno pivo. Což jako v létě, v Chorvatsku, bez piva, to, jako, to je výkon. Každopádně, co si říkala, spousta lidí chtějí zázraky hned. Jo? Spousta lidí a když to teda tady můžu prásknout, Ava patří mezi ně trošku, protože ta vždycky něco vyzkouší a jakmile nevidí výsledky za dva dny, tak už začne jako o to, ale to, to nemyslím duchovní věci. To, to víš, že nějakou, mluvím o sobě hlavně, že jo? Ale ne, tak třeba nějakou jako dietu nebo něco, jo? Ale no. teď teda má super dietu, teď zítra zrovna bude mít výsledky takže už jsem, uh, jestli přijde domů s úsměvem nebo ji najdu někde v cukrárně, uh, uvidíme. Každopádně... No to uvidíme teda rozhodně, ale tomu bych ještě řekla, že já zítra budu točit další video, protože my jsme s Ondrou založili ještě jeden YouTube kanál, který se jmenuje Ava a Ondřej Brožovi pomlčka jak žijeme. Je to na YouTube a tam dáváme takové věci jako ze svého života, takový pro odlehčení, jo, pro zábavu. Tady vám dám do četu odkaz, můžete si tam dát odběr. A já jsem tam právě natočila video, kolik jsem zhubla na dietě a jak to probíhá. A to video, video úplně na novém YouTube kanálu. Už má 10 000 chlédnutí. Ale když dáme někam prostě povídání o tom, jak na sobě pracovat, tak je tam tři tisíce, jo? <laughs> prostě to je jako jasný, jo? Takže tam se můžete kouknout no a zítra já, já už se bojím teďka trošku. Já už normálně vybruju lehce jako strachy, že prostě, protože já se nevážím a neměřím až tam vždycky, jo? Eh, takže, protože tam je důležitý totiž nejenom to, kolik člověk zhubnul, ale jak se vlastně mění ta vnitřní to, nastavení toho tuku a těch svalů. A to já tady jako nezjistím, jo. takže to je, no, takže zítra tam jdu a uvidíte potom nový takže... video, jestli budu s pláčem, jo, anebo ne, no. <laughs> takže tam bude, tam bude paní, paní, paní poradkyně, a toho jsem se bála, to nebude stačit. Přineste váhu na dobytek, jo, takže uvidíme, no. <laughs> Každopádně, Každopádně chtěl jsem říct, že ty zázraky hned, že to prostě v mnoha případech to není možné, protože pokud je něco na energetické úrovni, to znamená, že nás bolí hlava nebo máme nějakou špatnou emoci, tak při té terapii to může zmizet, protože to jsou prostě energetické věci a ty můžou takhle zmizet. Ale pokud se, co se týče nějaký finanční hojnosti nebo zdraví nebo něco, tak to prostě nějakou dobu trvá. A pokud já si nechám udělat terapii na finance a druhý den budu sedět a říkat, jo, nikdo mi neposlal 100 tisíc, jo, nebo prostě nevy, jako nevyhrál jsem ve sportce, tak ta terapie byla nefunkční nebo nefungovala a to je prostě blbost. A lidi bohužel spěchají. Spěchají a nejsou trpěliví. A vemte si, že máte kořen nějakého bloku. A ten kořen může být starý stovky let, tisíce let, může být z minulých životů, může být z dětství. A vemte si, kolik nánosů na tom je. Vemte si, jak se utvářela třeba země, kdy. Máme, nacházíme pozůstatky různých, který prostě zasypala láva, nebo prostě na to se sesunula nějaká hora, nebo něco. A teď vy máte nějaký kořen, který vzniknul před 500 lety v minulém životě, v, nějakých, v nějakým z minulých životů. A teď vy se k tomu kořenu toho problému chcete dostat. Vy v tom nějakém životě před 50 lety jste někoho zabili kvůli penězům zůstalo tam trauma, kvůli penězům jsem udělal špatné věci, takže peníze kazí charakter, proto je nechci mít a nebudu je mít, protože bych opět udělal něco špatného, protože peníze za to můžou. A teď tam je ten blok, který tam leží a vy ho musíte odstranit. A po těch 500 letech si vemte, kolik je tam nánosu bordelu. A tak co vy uděláte? Půjdete na terapii a hrabete. Jo, dostáváte si skrze tabulky, skrze povídání, skrze cokoliv, přes cokoliv, co lidi chodí na terapii, já to třeba dělám přes to kivadlo. A teď odhazujete tu hlínu a za chvilku jste unavený. Tak prostě, pak prostě odhodíte lopatu, žijete další život, další život, prostě to. A po 14 dnech, po třech týdnech, dobře, jdu zase řešit to téma. A zase odhazujete, odhazujete. A takhle, v závislosti na tom, jak hluboko to je, jak zatížený to je, se k tomu prokopáváte týden, měsíc, půl roku. A pak najednou, a co to tady je? Ten blok, super, našel jsem ho, už ho nechci, přijímám ho, bla bla bla, odhazuji ho, prý zbavuju se toho, nechám to takzvaně vyčistit. Ale pokud člověk začne kopat a po pěti minutách řekne, mm, ještě jsem se nedostal k tomu bloku, tak na to kašlu, tak se k němu nedostanete. Prostě ta práce na sobě je dlouhodobý proces. Je to proces neustále je to cesta k něčemu. Je to neustále se dostáváme k tomu lepšímu životu. Ale pokud někdo to chce mít hned, že si zaplatí za pár tisíc terapii a bude si myslet, že když si udělá jednu terapii za rok, že jako se mu rapidně změní život, no asi úplně ne. A to není jenom o to, jako choďte na terapii v žádném případě, ale zvědomujte si věci, pracujte na tom, řešte, proč se co děje, měňte svý názory, měňte svý přesvědčení. Jo? A je potřeba měnit to paradigma v sobě. A lidi, kteří se chlubí, že 20 let jsou pořád stejný, že mají stejný názory, tak to není nic extra. A pokud budeme zůstávat v něčem pořád dokola, nebudeme se vyvíjet, nebudeme se měnit, nebudeme měnit to své vnitřní nastavení, kterým potom vyzařujeme na venek, a to můžeme měnit nejenom terapiema, ale tím, že se, že se něčeho bojíme, tak do toho prostě jdeme. Jak vždycky zmiňuju, že jo, celoživotní problém se zadrháváním, úplně neřekl jsem vlastně ani jediný slovo, jsem neřekl v pořádku, tak jdu dělat do internetového rádia. Prostě člověk, který nemůže absolutně mluvit, mluví opravdu, že co jsem si na to vzpomněl, tak prostě oceňuji veškerými kamarády, že vůbec vydrželi poslouchat, než já se vyžvejknu strašný. A najednou prostě moderátor, internetový rádio, tady rozhovory a najednou je to v pořádku. A co kdybych celý život, já se bojím mluvit, já nebudu mluvit a nebudu nikde se vyjadřovat, budu ticho, budu radši psát, než mluvit, tak si to nikdy v úvozovkách nespracuju. Jo? Takže tohle to jsou všechny ty věci, které můžeme... Já jsem tady jenom, když tady psala ta, psala ta divačka, Uh, nikdy neumím lidem vysvětlit otázku, proč já strašně vysilující. Právě. Je to vysilující. <laughs> jo? je to vysilující, proto to nedělejte uh, v úvozovkách, protože ty lidi to nechtějí. Ty lidi nechtějí slyšet, proč já. Protože odpověď na proč já je, protože ty. Jo? A to ty lidi si že nechtějí. Oni chtějí právě si že jako, já, ja, proč se mi to děje a teď vy jako ta kamarádka od vás očekávají, no protože ten tvůj manžel je špatný. Protože ten táta tě skazil, jo, a protože tamhle ten premiér to udělal. Ale když jim řeknete, no, protože ty to tak chceš, proč já, no, protože ty to chceš, tak to ne, to nechtějí slyšet. A proto oni si k vám většinou chodí pro, uh, pro ujištění, že v té roli oběti jsou tak správně. A já jsem se kolikrát snažil takovým lidem pomáhat, a neříkám, jako nedělejte to, jo, ale. Jak tady třeba někdo píše, že to právě ubíjí, a teď jako nechci brát divačku za slovo přímo, budu to říkat jako všeo, všeobecně, tak právě je to, je, to, je to ubíjející, protože ty lidi prostě nechtějí se změnit, ty lidi nechtějí tu odpověď, aby ano, může být výjimka, kdy jim to prostě vysvětlíte a oni řeknou, aha, protože jsou na to vnitřně připravení. Pokud na to vnitřně připravení nebudou, tak můžou odpověď slyšet tisíckrát. Tisíckrát jim můžete říct, protože ty. Ale ve chvíli, kdy oni si to vnitřně dovolí, kdy zase něco odblokují, kdy si něco uvědomí, kdy už... Jo, ještě jsem se chtěl vědět, ještě k tomu... Jo, jo, to tady mám napsaný. Tak když se ten problém začne tak zesilovat, že už to nezvládnou, tak až teprve po tisící první uslyší a pochopí to, co jim někdo říká mnoho let až v tu chvíli to oni uslyší. Já jsem chtěl právě mluvit o tom, jak Ava říkala o tom svým problému, že se jí to jako zesiluje. Právě, že to zesilování je, že, jak se říká, největší tma je před rozbřeskem. A je to přesně tak, protože uh, my máme určitý úrovně. Vemte si, že máte ten, když třeba ten a vy příklad, co ona povídala, tak si vemte, že máte nějaký blok, který vzniknul před 500 lety. A to je, ten úvodní, to je ten úvodní kořenový blok. A ten kořenový blok něco způsoboval, a my jsme na konci toho daného života. Se nám zase stalo něco negativního. A teď máme ten, ten kořenový blok, na to máme vrstvu hlíny, a na to máme blok, který vlastně byl eh, jakoby řetězově vytvořen tím původním kořenovým blokem. A pak máme další hlínu, další hlínu, a, da, a máme, třeba jsme v další inkarnaci. A tam, tak, tak třeba řekněme, že ten kořenový blok byl, že nám někdo byl nevěrný. Že nám někdo byl nevěrný. To nás úplně totálně zrušilo. A teď e, zrada. Typ prostě, e, blok zrada. Máme prostě na tom nějakou hlínu, protože ten čas ubíhal. A, a ke stáří nás zradí vnuk. A my, protože už tam je ten kořenový program, tak na tu zradu reagujeme o to hůř, protože. Nám to rezonuje s tím původním kořenovým programem. Takže máme kořenový program, hlínu zrada od vnuka a teď zemřeme, žijeme další život, teď ta hlína se zase vrství a najednou tam je další zrada, třeba zase, že nás partner zradí, takže si tam zase hodíme nějaký blok, který je samozřejmě zesílený pořád tím kořenovým a takhle, takhle, takhle se nám to kupí. A najednou v tomhle tom životě si Ava řekne, a teď to neříkám, že zrada je přímo to téma, to jsem řekl jako příklad. A najednou Ava si řekne, chci to řešit. A teď konc. Kope na terapii, kope, už je unavená, má, má naplněnou duchovní energii, což se děje u toho kivadla třeba, takže si dá pauzičku, 14 dní, jde na terapii znova a najednou, hle, blok, který se stal v minulém životě, což byla určitá zrada, ale byla to v pořadí už desátá zrada od toho kořenového programu, takže nebyla zas tak silná. Takže to avu jako pořádně, o, zrada. Jo? A teď kopeme, kopeme a najednou, hele, zrada, ale ta je už mnohem na té stupnici blíž k té původní zradě, to znamená, je o to silnější. A najednou to avu ještě víc. Jo? A dostává se furt hloubš a hloubš k té prvotní zradě a ty emoce sílí. Protože s každým tím nalezeným blokem se vlastně zesiluje ty emoce a ty témata, který ona potřebuje zpracovat, protože se jedná, nejedná se, pro, jako ano, jde, jde o tu původní ko, kořenovou zradu, ale u toho je potřeba vyčistit, zpracovat a všechno možný, ty všechny ostatní zrady, které se do té doby staly. Jo? A proto se jí to vlastně zesiluje. A lidi pak můžou mít pocit, že se to zhoršuje. Ono si to sice, na první pole se to jakoby zhoršuje, ale to je proto, že to vytahuje ty potlačené emoce, které v sobě máme. Není to tím, že by se ta situace zhoršovala. Náš přístup k té situaci se zhoršuje. Protože to, co jsme tam navrstvili, to, co jsme tam zahrabali, to, co je zahrabaný za těch 500 let té inkarnace, tak se neustále s každým tím odkrytým traumatem se ta emoce zesiluje. Ve chvíli, kdy jsem, jsem, jsem si jistý, že člověk přijde do bodu, kdy se dostane do toho kořenového programu té zrady, projedou jim takové emoce, úplně, a bože můj, a najednou se to rozplyne a už tam to téma nebude. Ale to přirozené zesilování je zkrátka přirozený proces. Já jsem třeba byl na té regresi kde jsem řešil ty pocity viny. A teď tam byl pocit viny z dětství a najednou pocit, pocit, viny z minulého života a pocit viny z nějakého života, kde mě zabili manželku, já jsem ji nezachránil a teď tam byly pocity viny, že to a to a to. A nakonec byl úplně ten jako první počátek tohoto pocitu viny bylo z dob vlastně vyvražování indiánů. A teď já jsem se k tomu dostával hlouš a hloubš a furt jsem cítil víc a víc tu zžíravou pocit viny, jak úplně... Uh. No a pak nakonec mi ta terapeutka řekla, ty indiáni ti odpouštějí a já <coughs> můžu říct, že v tu chvíli jsem zažil, myslím, že do dneška tu největší bolest, kterou jsem kdy v sobě dokázal zažít. Na pár vteřin jsem měl pocit, jakoby, ale to bylo něco tak úplně, jak kdyby mě lis sešrotoval do kuličky. Úplně to bylo tak, tak taková tíha, úplně, a teď jsem brečel, a bylo to fakt na pár vteřin, a úplně všechno mě bolelo, měl jsem úplně tak, ježíš, to je tak strašný ten pocit viny. A najednou jsem se nadech a říkám, ty brjo, to najednou odešlo, všechno. Protože jsem si prožil nějakou tu emoci, jo, takhle dál, takhle dál. Takže proto tam může dojít k těm zesilujícím tendencím. Já jenom nechci, aby se lidi toho třeba báli, že se jim to bude zhoršovat myslím si, že se jim to nezhoršuje. Zhoršuje se jim to v případě, co souvisí s tím posledním videem, co jsem natáčel do té členské sekce, proč se mi opakují ty věci pořád dokola, proč se mi ty zkušenosti opakují dokola. Krátká odpověď je, protože jste se z toho nepoučili. A pokud se ta věc daná zesiluje, tak je to proto, že vy to nevidíte. A teď, facička, všímej si toho. Nechci, nechci. Větší facička a ještě věcí facička a pěstí. A to není, že byste na tom pracovali, to je právě to, že vy odmítáte nebo nechcete to vidět. Proto se ten problém pořád víc a víc ukazuje. Pořád víc a víc potřebuje být vidět. Nebo snaží se být vidět, aby vy jste si toho konečně zašli vším. To už je zase jiná věc. Ale pokud na sobě skutečně pracujete, tak podle mě se nezesilují ty problémy, ale zesiluje se ty vaše vnitřní emoce vůči tomu danému problému, protože se dostáváte pořád hloubš a hloubš a furt odkrýváte a odkopáváte ty staré křivdy, tu starou minulost a tím víc se ponořujete hlouběji a hlouběji do té dané emoce. Až to nakonec vykopete a vytrhnete. Teď se zvodkopal úplně, člověče. Jo, teď jsem se odkopal. Úplně, úplně. Hele, mě docela baví, že... Já si ani nepamatuju, kdy jsme měli naposledy v chatu negativní jako komentář. Mě docela baví. No, protože všechny ty idioty jsme už zablokovali. <laughs> to je strašný. Ne, ne, Jsou tady ale super jako, právě reakce. Uh, no. no a pojďme se věnovat další části tady toho uh, povídání. Já tady uh, mám uh, nějaký poznámky, co jsem si dělala odpoledne a mám je tady na mobilu, takže si to otevřu. Takže, uh, já jsem teda chtěla ještě jednou zdůraznit, že největší bloky proti boh, bohu mají Češi, jo. To je snad nejvíc ateistický v uvozovkách národ, ale na druhou stranu je to taky chrání před tím pambičkářstvím. Ale v Háni je to prostě do opravdu takového jako vědomího ateizmu. No. Protože prostě tady v Čechách nějakým způsobem ta nenávistí církvy je jako dost silná. Jo. A takže bych řekla, že my jsme tím i dost pověstní. Tudíž na jednu stranu je to dobrý, že vlastně nejsme zblblí úplně tou katolickou církví, protože co mi třeba hlásejí slovenský diváci, no tak to je totální peklo. A tam právě vidím ten blok proti transformaci, protože trestající bůh v rámci katolické víry nebo bůh, který má různé atributy, v kostele se provádějí rituály, které teda podle mě jsou dost zahranou, pracuje se tam s krví a s tělem Krista, prosím, určitě, ale mně to přijde jak, jako silně astrální, jsou tam prostě různý rituály a tohle. A někomu to ale dělá dobře, dobře, OK, ale když vlastně je v tom tvrdě vedený od jak živa, od malička a nemůže si vlastně vybrat, jestli opravdu to bude chtít nebo nebude chtít dělat, tak víceméně je to naprogramování, těžký naprogramování, hlavně proto, že je připojen už v okamžiku křtu na ten egregor a to mimino chudák, to nemůže se bránit vůbec tomu, že je připojeno na astrální egregor. Jo. Takže jako docela chápu, že tady v Čechách je proti tomuhle tomu velký jako takový protiklad a pámbičkáři a černoprdelníci a takovýhle názvy probíhají, a je to prostě s určitým odporem. Ale na druhé straně je problém, že vlastně Češi mají celkově despekt teda k jakýkoliv spiritualitě. A tady už se nedostáváme do silných bloků proti transformaci, protože to, co my tady teďka plkáme, tak to je pro 99% Čechů prostě ezoterický blábol. Jo. Tudíž oni se neotevřou vůbec žádný spiritualitě. V podstatě, když si to tak vezmete, a zase se vracím k tomu semináři, co jsem měla. Tam jsem se dotýkala právě původní kosmologie Áricu a Slovanů, kde oni uznávali čtyři světy. Čtyři jako světy mimo ten hmotný. Hmotný, a potom tam byl svět vlastně duchů a svět našich předků a svět bohů. Jo, takhle to měli prostě rozdělený. A jeden z těch čtyř naprosto plnohodnotných světů byl právě ten svět jako těch předků ale měli jenom jeden materiální svět a tři spirituální světy. Jo. A my nemáme tady povětšinou nic, než jenom ten materiální svět. To je, jako, to je opravdu průser. Fakt, jo, protože dříve u našich předků, ale třeba i před tisícem, anebo před dvouma, anebo před pěti tisíci lety, byla spiritualita naprosto na denním pořádku a bylo to Absolutně nutná potřeba k nějakému harmonickému životu na planetě. A že my bohužel máme spiritualitu už teďka spojenou pouze s krvavým vymáháním, mečem v rámci katolické církve, tak to je velice nešťastný, jo. protože anebo. To máme spojený taky díky katolické církvi, že pak je tady ještě nějaký svět ďábla, démonů. A, takže jakýkoliv svět jiný, spirituální než ten jejich, je špatný. No, jenomže to potom, jak si tady máme vtlučený do hlavy, že cokoliv jiného jsou démoni, hereze a hřích. Jo. Takže uh, si musím, musím napsat ještě poznámku. Hříchy, to budeme ještě s Ondrou teďka řešit. Co teďka řekneme o těch hříchách, sliby, hříchy a ne, nebýt hříšný a tak dále. Takže uh, to je problém. My, ma, my tady máme celkově jako problém, jako Češi, jo? takže v podstatě nás to vhání do toho sedět v hospodě, hulit, koukat na fotbal a chlastat. A já se nedivím vůbec jako těm lidem, protože v podstatě my máme úplně totálně zablokovaný přístup k duchu a k univerzu skrze pokřivení, skrze právě tu církev, co tady v minulosti dělala. A další průšvih je, a to ale je celosvětový, že vlastně jsou vyvražděný všichni ty, kteří měli spirituální schopnosti a byli schopni nějakou tou tvořivou silou vesmíru fungovat. Takže všichni ty mágové, potažmo šamani, potažmo čarodějky, potažmo osoby, kteří prostě měli nějaké napojení na skutečně napojení přímý na ducha, třeba skrze duši, svojí a intuici, tak ty jsou vyvražděný, prostě popravení. Uh, upálený. Jo? A teďka na co tady navazovat? Na co tu navazovat? Jo? My to tady prostě v potu tváře nějak prosazujeme, ale teďka je to úplný průšvih teďka za poslední rok, protože lidi začali mít strach o úroveň první čakry, o to, že se uživějí, budou mít teplo jídlo a mají úplně jiný zájmy teďka. Prostě osobní rozvoj šel po většinou úplně stranou, myslím, ten pravý osobní rozvoj, protože ty lidi na to nemají. Pokud není vyčištěná první čakra a pokud není zabezpečený vůbec základ první čakry, tak nemůžeme se nikam pohnout, protože pokud se klepeme strachy, že umřeme hlady, nezaplatíme elektřinu, že budeme bydlet pod most, no tak máme zájem sledovat třeba videa, které se týkají právě nějakého politického řešení. Že jo? Takže je to teďka taková složitější situace, takže o to víc bych chtěla vás, který teďka koukáte. Tady teďka se kouká nějakých 336 lidí, tak bych vás chtěla vyzdvihnout, že vůbec si uděláte čas na to, a samozřejmě všichni, co se na to podívají, pak ze záznamu. Abyste se tím osobním rozvojem jako zabývali. Jste prostě jeden z deseti, který před rokem prostě deset lidí dělalo osobní rozvoj a nyní z toho zbyl jenom jeden, který dělá osobní rozvoj. Bavíme se o osobním rozvoji, nebavíme se o videách, o ufonech, jo, kterých je hafo, protože lidi opět hledají záchranu, že ufoni přijedou a něco tady s tím udělají. Ne, já se vůbec nedivím. Já to absolutně chápu, jo. Ale chci říct, že ta nová spiritualita měl by se otevřít ten rozměr a měl by být vlastně, aby to bylo harmonický, tak my víceméně bychom měli mít teda materiální svět a 50 bychom měli ve svém životě dávat prostor vlastně tomu spojení s duchem. jo? Jinak jsme úplně uh, uh, uvězněni v materii a naše cesta, kterou vy, majáky transformace, který se na nás teďka koukáte, máte, je. Prosvítit duchem hmotu. Takže váš přímý úkol je zvětšit množství procenta běžného jestvování prostě, v každodennosti a víc procent spirituality, prostě, jo? tak, aby jsme byli 50 na 50, prostě třeba. Jo, a to je náš úkol přijmej prosvítit duchem hmotu. A pak teprve, jo? no a teď, ovšem, tady jsou takový úskalí a to jsou ty bloky proti transformaci. Protože my můžeme mít strach za prvé, pokud se odblokuji a budu transformovat. Vydělím se z kolektivu. Vydělím se z kolektivu nevědomých. Vydělím se z kolektivu těch, kteří nemají ty schopnosti. Fáze dvě budu mák čaroděj, upálej mě, budou mě perzekovat, opět vydělím se ze společnosti a ještě tam bude perzekuce. Další model. Další model. Příliš mnoho osobní síly neustojím. Budu tvořit zlo, budu tvořit špatně, vytvořím kataklizma, vytvořím průsad nějaký. To jsou tři, co jsem si napsala. Napište mi do chatu, jestli někdo z vás máte ještě nápad, jaký bloky vás můžou stahovat zpátky, když se vám prostě nedaří ta transformace. Je to strašně moc to jde ruku v ruce s tím postavem, postavením mě vůči Bohu. Protože prostě dřív být mágem, být vědomým tvůrcem byla hereze. Totální hereze. Totální hříšník a prostě vyobcování z církve. To byl taky dobrý strašák, jo. Vy tě z církve. Ale to pro ty lidi znamenalo katastrofu, prostě, jo. Takže to byl zase určitý společenský status a zase výjimutí třeba uh, ze společenství lidí, aby byli vyhozeni, že bydleli sami v lese, tak to bylo, to znamenalo smrt. Jo. Takže jako vyobcování z církve, to je jako taky jedna z hrozeb, Proč vlastně nemůžete jít jako v rámci té nové spirituality jako k tomu? Navíc jste se zavázali sloužit Bohu ve slibech předtím. Mnohý z nás má inkarnace jako jeptišky nebo mnichové, knězové různý, takže jste se zavázali, že budete dělat tohle, tamhle to a teď ještě byly různý ty řády. Máme je pořád, ale už to není tolik vidět jako dřív, že byly řády mnichů, třeba dejme tomu františkánů, nebo tady těch, nebo tamhle těch a oni ty řády měli v popisu práce něco, takže oni dělali jako sliby, Bohu, že budou dělat tohle nebo tamto. A dřív vlastně těch mnižských řádů, jo. Třeba žena měla čtyři děti, a průměrně třeba jedno z těch dětí šlo prostě do kláštera, že je neuživili taky. A těch, těch spirituálně jakože teda fungujících lidí bylo obrovské množství i právě v těch řádech. Takže se zcela oddali Bohu, takže já se zcela oddám Bohu. Čímž potlačím jakoukoliv svoji individualitu, budu dělat přesně to, co vlastně ten řád vyžaduje a tak dále. Takže těch slibů může být obrovský množství. Zešílím, zavřou mě do blázince. Další dobrý blok, že se lidi bojí, tady píše Ivana, super, že když bude transformovat, bude, bude touhletou cestou nový spirituality, takže se zblázní a zavrojí do blázince. Pozor, to je taky velký jako strašák. Jo. Tak tady někdo píše, nevědomost je sladká. Určitě na jednu stranu je sladká nevědomost, jo, je to jednodušší, ale nevede vás ke šťastnému životu. Já, když jsem byla nevědomá a v, v, době, prostě někdy před 20 lety, vůbec jsem neměla šajna, co, jakým způsobem uchopit tvořivou sílu ve smíru, tak já jsem jako trpěla. A nevěděla jsem vůbec, co s tím mám dělat. Takže to není jako, oni ty lidi jako nejsou šťastní, že jo? Ondra by o tom mohl mluvit, jo. Tak. No, já jsem si napsal tady to, to vyobcování, nebo tak, tak to se třeba naší rodině stalo, že jo. My Aha. jsme měli nějaký problém s církví, myslím, že můj prapraděda měl problém s církví, Já jsem slyšel určitou historku, ale z mýho mám podezření, že tam došlo k sexuálnímu zneužívání a vlastně došlo tam k tomu, že můj prapraděda vlastně vypráskal faráře kvůli něčemu. Oficiálně to bylo, že dal mýmu pradědovi na zadek, ale kvůli tomu by můj pra, praděda nejel 150 km na koni, aby vypráskal faráře z, z dolu, ve kterém fáral. No a když se to vlastně stalo, tak druhý den přišli a nikdo jim nic neprodal. Uh, v, kašna nebo studna veřejná na náměstí, tak tam bylo prostě napsané, že rodině Brožů se prostě nenalejvá, takže vlastně jsme neměli v tu chvíli vodu, neměli jsme nic a vlastně z obce, ve které jsme jako rodina bydleli, Mirošov, u Rokycan, tak vlastně se museli přestěhovat do Rokycan, protože prostě jsme byli úplně na černí listině kvůli tomu. Takže samozřejmě tohle je obrovská, to je vlastně takzvaná kladba. Máme vlastně kledba a pak je kladba, kdy na vás je uvalena kladba, to znamená, že jste vešli v nemilost církve. Takže to se nám vlastně stalo. No a já se pak nedivím, jako já osobně třeba, já jsem velice, jsem... Uh, nespolečenský člověk, introvertní člověk, takže mě představa, že mě lidi odsoudí nebo že mě přestanou mít rádi a přestanou se nebaví, mě to je úplně jedno, ale chápu, že jsou lidi, kteří na tom opravdu záleží <hým> a myslím si, že pokud někdo má důvod, Ať už vědomí nebo nevědomí důvod toho, že nechce na sobě třeba pracovat nebo nechce začít sdílet na Facebooku třeba různé články, protože se bojí reakcí lidí, tak je to tak takový lidi nepotřebujete ve svém životě. Jo, takový lidi, který odsoudí to, že se projevíte nějakým způsobem jinak, než se hodí ve společnosti, v, v, ve smečce. Ovcí lidí, že se prostě projevíte jinak, tak takovýhle lidi bych kolem sebe nechtěl. A já jsem to takhle zažíval, že jsem postupně ztrácel kamarády, ztrácel jsem lidi kolem sebe. U některých mě to mrzelo, protože jsem měl pocit, že to je přátelství na celý život. A najednou vedle sebe sedíte a nemáte si co říct, nerozumíte si najednou. Ale zase na druhou stranu člověk najednou potkal nové přátelé, se kterými měl mnohem hlubší eh, propojení než s lidmi, které znal mnoho let. Takže ono to zase vedlo k něčemu lepšímu. Ale chtěl jsem říct, že tohle by neměl být absolutně důvod, abyste do toho nešli, protože lidi, kteří vás budou odsuzovat za to, že věříte v anděli, nebo že věříte v reinkarnaci, nebo že věříte v mimozemšťany, tak to nejsou kamarádi. Ano, oni můžou třeba si říct v duchu Ježíš Maria, on se asi zbláznil, ale prostě neměli by vás kvůli tomu brát jako nějak méněceně nebo se vám vysmívat nebo cokoliv. Takže na takový lidi bych se, úplně, se, se určitě vykašlal. A jak jsem mluvil o těch inkarnacích, tak tam, jak jsem, já jsem na to zapomněl, protože jak jsem říkal, byly sliby chudoby, sliby utrpení a pak třetí jsou sliby cudnosti. A to jsou právě ty jeptišky a takovýhle, které vlastně byli manželky Ježíše, že jo? takže museli zít, Museli žít v celibátu a tak dále. Takže i to jsou takové uh, věci, které. Já jsem říkal ten příklad, kdy jsem měl kamarádku, která měla hodně vztahů a žádný se nestal vážným vztahem, vždycky to nějakým způsobem skončilo. A pak za mnou jednou přišla, že teda dělám s tím kivadlem a že má nějaký problém, že jí jako otekla ruka, že jí obrovský jí natekla ruka a že byla u doktorů a že prostě jí dali nějaký prášky a že jí dali tři různé diagnozy a že to prostě nepomáhá a že by zajímalo, jako jestli se na to. A ona vůbec tomu jako moc nevěřila, ale někdo jí to řekl, tak to šla zkusit. A já jsem s ní pracoval a teď jsem tam říkal, hele, tady, tě, tady vyšlo něco před pár týdnama, jako, co se vlastně ti stalo, když ti ta ruka natekla a teď ona povídala různé věci a pak řekla, že jí přítel požádal o ruku. <laughs> jo? A já jsem říkal, takže přítel, přítel tě požádal o ruku, nandal ti snubní prstínek a to by otekla ruka. A ona jako furt koukala a vůbec, jako ne, si nedokázala tu spojitost a já se říkal, no a co si musela udělat, když ti otekla ta ruka? No musela jsem si sundat ten prstínek, protože už mě tlačil a nešlo to, abych ho měla. A tak byl to, bylo to úplně jasný, že ona tam měla vlastně slib cudnosti, že si nikdy nikoho nevezme. A proto ten vztah se nikdy nestal vážným, protože v sobě měla pořád ten slib, že s nikým nebude žít. A ve chvíli, kdy se tam stalo něco, kdy ten chlap to prostě dostal až do bodu, kdy si ji opravdu požádal o ruku, tak už ta poslední reakce toho těla bylo, aby sundal ten prstýnek, aby vlastně, aby sundalo ten prstínek, aby vlastně, ne, aby nedošlo k tomu energetickému provázání s tím snoubencem. Jo? A ve chvíli, kdy jsme tohle vyčistili, tak samozřejmě ruka splaskla a všechno bylo v pořádku a bylo to vlastně, především tím, že tam byl tenhle ten slib cudnosti. Takže tyhle ty náboženský sliby, ale samozřejmě nemusí to být ten náboženský sliby, tak vlastně ty tam jsou hodně silný a je to vlastně takový program, který je neustále v nás, který tam dříme, který tam spí a ve chvíli, kdyby se mohlo stát něco, co u slibu chudoby, že bychom mohli získat peníze, tak ten program okamžitě vyskočí a my začneme jednat tak, že tu hojnost od sebe odeženeme. Protože tam máme ten slip. No a zase, když si dostaneme do hloubky do toho slibu, můžeme se ho zbavit. Můžeme říct vědomě, já ho nechci. Já ho už ho chci porušit, protože já už ho nechci držet ten slip. Tak se ho zbavíme, a třeba se nám pak ty věci dít, dít začnou. Takže to jsem jenom chtěl k tomu. Ale dobře se nám to tady rozjíždí. Diváci píšou super zajímavý věci, jdeme úplně do hloubky, jako fakt pecká. Tady paní píše, že jí blokovalo zavržení vlastní duše. Hned na několika úrovní v naší rodině bylo docela v modě popírání existence duše, citu hmm. a čehokoliv nehmotného. Docela no, to bývá z toho důvodu, že člověk prožije takový trauma, že se musí odpojit od duše. A taky se říká: chodí jako tělo bez duše že vlastně odpojen od duše, protože ta duše zažila otřes strašný. Takže to je jako do, dobr, dobrá, dobrý model. A tady je napsáno... No, já bych to ještě trošku neodpojil od duše, aby tě někdo nebral za slovo, protože to, to nelze, ale jde o to, že ta duše není ve stoprocentním spojení s tím tělem. Jo, vlastně dochází tam k narušení vazby mezi lidskou tělesnou schránkou a tou duší nehmotnou. Jo, takže to se třeba děje v případě, kdy dochází k nějakému sexuálnímu zneužívání, mučení, nějaký fyzické bolesti, psychické bolesti, tak vlastně ta duše, aby se uchránila od prožívání ty bolesti na fyzické úrovni, tak se nějakým způsobem trošku naruší to spojení. No přestaneš ji cítit, ty se vlastně za půlčit no. cítění duše. A to je docela, bych řekla, že to má většina lidstva. Jo? Že, no, protože proto to by zvládli, jinak měli no. ten spiritismus, ale pozor, no jako takhle: my tady v Čechách uvažujeme na úrovni Čech, jo? ale v Indii, třeba i v tom Japonsku, v Tibetu určitě, v Rusku v různých částí Evropy, jako pořád ta spiritualita v rámci církve anebo jiných náboženství jako jede hodně. Jo? Takže my to tady prostě máme takový zvláštní prostor, ale v Jižní Americe chodí furt do kostela. Jo? A jak říkala Anita, jo? oni chodí v neděli do kostela, ale potom si jdou zaplatit čarodějnici, aby prostě proklela souseda. Jo? Prostě to jako běžná praxe i v současné době. Takže No, třeba v Rusku je ta pravoslavná církev, která není podřízená papeži katolickýmu, takže ty si tam hřejou svoji polivčičku, ale taky, když prostě Vladimír Vladimírovič chce nějaký rozhodnutí, tak musí mít prostě to církevní poženání té pravoslavní církve, jo? to prostě pořád, ale ta spiritualita, eh, by měla být součástí toho rozhodování, protože v tom kmeni, když bychom vzali nějaký kmen, můžeme si představit toho avatára, když si na to vzpomenete, na ten film, ten první, tak tam prostě byl kmen tady těchto těch modrých prostě avatárů a vždycky měli jako muže, který byl jako král, který královal v rámci tedy těch světských věcí a vždycky v tom páru byla teda žena, která byla ta šamanka jo, nebo ta kněžka. A vždycky tam bylo spojení spiritualita a světská moc. A dohromady se rozhodovali, co se udělá. A to, to by mělo být správně, tak by to mělo být. Jako jo, jenomže blbý je, že jsou tam různý mocenský vlivy a vzneužívat a ohýbat vlastně tu realitu toho zdroje, toho vesmíru, toho ducha, jak to skutečně je, ohýbat to tak, aby se to té církvi hodilo do, do <laughs> hodilo se to do krámu. Tak to je opravdu jako, to je hřích, to je skutečný hřích. Jo. Takže když se budeme bavit o hříchu, a teďka, Ondro, prosím tě, tady někdo píše, já to přečtu, to je pecka, jo. Uh, manžela Děda byl spiritista a celá jeho rodina byla pohřbívána za hřbitov, teda mimo hřbitov, až když jeho otec stanul v druhé světové válce před papežem a nechal se pokřtít, od té doby mohli být pohřbíváni na hřbitově, jo. Tady máme taky to vyobcování, jo. Pak je tady Rockefeller nazvan bylinkářství nevědeckým šarlatánstvím a začal vyrábět medikaci z ropy, jen příklad. Tak to je, to je taky silná... No, a... protože tak ropu nebo léky v, v lékárně si nemůžete natrhát zadarmo venku na, jako na louce, že jo. že tak jasně, že to je šarlatánství. No, nejlepší je žít ten život tak a věřit tomu, že to lze, pozor, to je základní kruček, je, že musíte věřit, že lze žít život tak, aniž byste se devastovali a naskakovali na špek různým reklamám na různý svinstva a tak dále. Jo. Prostě lze to, lze to, ale musíte tomu pevně věřit a rozhodnout se, že nebudete podlehat těm svodům, Těch luciferských energií. I když to asi blbě nazváno, protože Bůh ví, jak to s Luciferem bylo. Ale já jsem si teďka tady připravila něco docela kruto a chtěla jsem vám ukázat, jak moc je biblická doktrína zakomponovaná i do současného života, do současného světa. Takže vám tady ukážu jenom článek z Wikipedie Nimrod. Jistě víte, kdo byli ním rodi, nebo kdo jsou ním rodi. Dneska, když se řekne, jo, to byl strejda, on byl nimrod, jo, byl myslivec, nebo jako lovec. A kdo byl nimrod? Jak si v historii. Biblická postava, která je zmíněna v knize Mojžíšově a let, kde prostě tady v těchto těch věcích, podle biblické zprávy byl synem Kůše, taky není podstatný, ale byl pravnukem Noema. Je charakterizován jako bohatýrský lovec před hospodinem a teď, co je důležitý, a teď si zkuste představit, že to byl mimozemšťan na půl a byly tady technologie, které jak si dneska mm, ne, neumíme vysvětlit, ještě pořád dneska. Jo. Podle židovské tradice údajně vlastnil bohem zhotovený Adamu v plášť, který mimo jiné k sobě vábil zvěř. Z těchto důvodů... Nimrodovo jméno zobecnělo jako označení lovce či myslivce. Nimrod, jo. A co to bylo za technologii, že si na sebe vzal nějaký lovecký šat, který vlastně přivábil tu zvěř, aby měli snadnější lov. Jo? To je jedna věc. A Adam byl, se říká, vlastně první e, prototyp vyklonovaného člověka nádeňka, takže dostala si třeba i nějaké vybavení od Boha neboli hlavního mimozemšťana. To je zajímavý, ale co je ještě tady zajímavý, že souboj Nimroda s Abrahamem je často vnímán jako všeobecný souboj zla a dobra, soupeření politeismu, o tom už jsem tady dneska mluvila, vzývání více bohů s monoteismem, neboli vzýváním jednoho boha. Nimrod proto bývá často popisován jako předzvěst antikrista. Takže jako tady vidíte, jak je to tady úplně implementovaný celá tato biblická vlastně opravdu doktrína do nás, že my tady nazýváme tímhletím jeho jménem, v podstatě do dneška ho vzýváme, lidi, kteří se zabývají jako myslivectvím. A ještě pozor, Nimrod je také svým úsilím na vybudování babylonské věže, v zednářské nauce vnímán jako její duchovní zakladatel, protože tady píšou, že Nimrod založil mnoho měst v Mezopotámii, byl iniciátorem babylonské věže. Tyto, ty místa, které on jako založil nebo byl, se podílel na stavbě, zahrnovaly i města jako je Balbek, Akat, Ninive a další, což jsou města, které obsahují stavby, zejména Balbek, stavby neboli kvádry, který nelze v dnešní době žádnou technikou přesunout. Například balbek, my jsme o tom teďka natáčeli, nebo dělali jsme o tom pořád. Takže to je jenom pro zajímavost, a to tadyhle vypnu zase, jak prostě my jsme naprogramovaní na denní bázi, používáme slova, o kterých nevíme, co znamenají, ale vzýváme vlastně kolikrát bohy, který tady byly prostě v sumeru před nějakýma uh, tři, čtyři tisíce letama. Jo. Takže Nimrod, jo. to je zednářský nějaký tady prostě pohůnek, ne, pohůnek, základ. Jo. Takže mm, a mimo jiné ty zednáři samozřejmě vědí, jak je to s Bohem, jo. Že, to, že ta víra, jak byla popisovaná pro běžní lidi, který bylo třeba zotročit, že když nedělali to, co Bůh chce, tak je nějakým způsobem zlikvidovali, tak tahle ta víra nebyla pro ty co byly nahoře pro ty elity. Vys například alchymistický věci v rámci dvora tady na malé straně, že jo, tam prostě byly Rudolf II. si vydržoval ty alchymisty a tady tohleto, že jo, oni zkoumali věci, které prostě normální, normální smrtelní, kdyby někde na vesnici si prostě dělal nějaký bylinky a tohleto, tak by ho zabili hnedka, že jo, by ho upálili. Jo, takže oni prostě věděli tady to spiknutí mocných takzvaně. A poslední, co k tomu chci říct, než ještě se začneme zabývat těma hříchama. Pro mě si myslím, že ta vodnářská doba začala v okamžiku, kdy tady byla vydaná knížka The Secret, neboli tajemství, plus takový dokumentární film k tomu byl. A tam v této knížce se vlastně prvně ukázalo takový typický návod na to, jak to uchopit a jak vlastně tvořit. A tam se ukázaly ty první krůčky, kdy mi přijde, že někdo, je to i v tom celestinském proroctví, že někdo se rozhodl, že už je třeba plepsu tady běžným lidem dát ten návod, aby se stali tvoři, tvůrcem. Protože to byly vyloženě informace mágů, jak oni to celý ty tisíciletí jako dělali. Ale tady ten lid byl prostě oblbován, kdokoliv řekl něco proti doktríně, tak dostal čočku. Takže vlastně z generace na generaci se to nepředávalo, protože se báli, že jo, a nikomu to nemohli říkat. No a tady tahle ta knížka, podle mě to bylo možná někdy v roce 2001-2005, kdy byla vydana, tak tahle popisuje poprvé přesně to, co ty mágové tady vždycky měli. No a teďka se pojďme podívat na ty hříchy, že prostě vlastně všechno je hřích. A my dokonce máme i takový problém, že dáš si dobrý jídlo, dobře se najíš a něco v tobě ti může říkat, že to je hřích, jo. Prostě hříš je si koupit krásní hadry, nechat si e, m, udělat vlasy pěkně, třeba u drahý kadeřnice a tohle. A takovýhle všechny v každodennosti. Můžeme mít spousta věcí, které můžeme považovat jako vanity, což je vanity. Ondro, co to je česky? A zlozvyk? Ne, vanity je... Marnost, jako, jo, jako marnost před Bohem. Jo. Jednou jsem viděla takový film Jana Érová a tam vlastně, ona tam byla nějak v této církevní škole a tam byl zase takový hnusnej, zlej, sadistický kněz, který je tam měl na starosti a jedna z těch holek měla zrzavý vlasy, který se jí vlastně kudrnatily přirozeně jo. a on jí prostě nechal ostříhat do hola, protože řekl, že to je vanity že to je jako marnivost, jo. že to je marnivost, že má vlasy nakroucený kulmou, ale vidí se jako to. A takovýhle stračky se tady prostě implementovaly do hlavy, takže ty sliby, že nebudu mít nikdy krásný vlasy, protože je to marnost, jo. V podstatě tyhle ty bloky vůč a sliby vůči Bohu v podstatě můžou vám každodennost úplně narušovat, jo. Takže já si myslím, že nezaškodí, jako se v tom fakt trošičku porejpat, jo? Protože tohle to je jako. A vnímejte to hlavně. A co je druhá věc, je, a to jsem dávala za úkol těm, kteří se podívali na ten můj seminář eh, Mimozemské intervence na Zemi a Kabala, kde říkám dost výbušné věci, tak jsem jim zadala, aby sledovali v populaci dlouholepce. Sledujte, až půjdete na Václavák nebo někam, kde se seřadiště nějakým nákupáku, si sedněte na lavičku, dejte si nějaký pití a koukejte na lidi, kolik procent naleznete dlouholepců, protože žijou mezi námi. Ale není to homo sapiens. Je to jiný druh a jsou tady. Takže a je jich dost v celku. Ale tady u nás ne tolik, protože tady je pořád hodně slovanský jo, nebo arijský osídlení, ale třeba v USA nebo v jiných částech světa se jdou vidět, kdy, kdy uvidíte prostě ten, ten dlouholep. Takže to je jenom ode mě pro zajímavost. Máme hodinu a půl za sebou. Tak Ondro, jaký hřích ještě máš? Jaký hříchy jsem za svůj život udělal? No, tak jednou to bylo s ovcí. Ne. Uh, to maj, oni to mají, oni to mají, jako když si to člověk začne trošku studovat, začne uh, vidět ty, ty souvislosti, tak opravdu to mají tak, tak šikovně vymyšlený, to jako celkově ta církev, to je tak, nechci říct úplně jako dokonalej business plány, jo, že vyvolají ve vás pocity viny, vyvol, prostě řeknou vám, že jste hříšník, že jste vyník už od začátku, abyste se vykoupili, tak nám zaplaťte, dejte nám majetek, jo, dělejte přesně to, co vám řekneme, jo, prostě to je tak dokonale vymyšlené. Uh, u těch hříchů tam samozřejmě prostě máme určitě nějaký, nějaký přikázání, většinou to někdo sdělil někomu, nebo spoustu věcí se stalo, že měl někdo nějakou vizi, to znamená, že si šlehnul nějakou drogu a něco viděl, protože například uh, ty jsi mluvila na tom uh, semináři. No Ten já to Mojži zopakuju, jo, Desatero dostal Mojžíš nahoře no. Sinaj od Boha ale toho Boha e, reprezentovala zkrátka Jahve, což byla vlastně adresa, kam je třeba e, směr Jahve, se budeme modlit, tam budeme astrální entitě posílat, posílat, jo, e, po, posílat energii. No. Ale on tam dostal Mojžíš ještě jako toho mnohem víc, jo, než desatero, ale hlavně teda základ těch židovských mystických knih. včetně kabaly dostal nahoře syna od Boha, jo. jakože... Takže... Um, no, Já jsem jenom právě čet, že v okolí právě toho těch míst, nebo konkrétně tady toho tý synaj, že se nachází strom, který má kůru, která je velmi silným halucinogením vlastně drogou a ono to klidně taky může být to, že se tam někdo fakt sjel a něco viděl a myslel si, že to je zpravda. Těch věcí může být samozřejmě spoustu, ale chtěl jsem říct, že to je opravdu jako velmi vymyšlený systém v tom, jakoby to ovládání, ono s tou astrální entitou, to je přesně tak, že dostaneme nějaké zákazy, nějaké příkazy, že, že nesmíme tohle, že nesmíme jíst takové věci, že nesmíme uh, masturbovat, že nesmíme tohle. A vlastně ta potlačená energie, která se v nás prostě zdržuje, Kterou ze sebe nedostáváme tím, že si třeba neužijeme nějakou hezkou věc, protože jsme neustále v té vážnosti vůči tomu Bohu, tak potom to vlastně nahoru posíláme skrze nějaké ty modlitby, kdy třeba zase další, jak to mají vymyšlený, jak jsem dělal kdysi dávno, jsem dělal rozhovor s tím kanadským knězem, který vlastně objevil nebo vlastně pátral a odhalil masový hrob přes 50 tisíc dětí původních obyvatel Kanady, tak já jsem se ho právě v tom jednom ptal, v tom jednom, v té jedné otázce jsem se ptal, jako proč tam dochází tolik k tomu zneužívání a těch dětí. A on právě říkal, že to je pro ně hřích a že z hříchu se dá vykoupit. Takže opět zase jakoby dokonalý systém, já si můžu udělat úplně cokoliv chci, ale jak mi řeknu pět odčenášů, tak jsem v pohodě vlastně. Takže nepodléhám zákonu, nepodléhám žádné ústavě, podléhám jenom církvi, která podléhá Bohu skrze nějakého zvoleného uh, bílého papeže tady, a. Uh, já, když třeba byl kdysi ten článek, že nějaký polský kněz byl, na něj udělali prostě blamáž a psal si s nějakým chlapečkem a pak s ním chtěli mít sex, sex na hotelu, uh, nakonec ho teda odhalili, bylo asi 12 let, toho klukovi mělo být, tak on řekl, že ho, tak ho to mrzí a že si připraví fakt silný pokání. Jako, jo? Takže vlastně uh, je to prostě manipulační uh, technika, a ty hříchy jsou takový, že ať v životě uděláte cokoliv, tak zhřešíte vždycky, vždycky. A je to udělaný právě nastavený tak, abyste byli neustále v tom pocitu viny. A pokud zase vrátíme k těm videím v té členské sekci, tak tam se právě mám téma, proč se z některých duší stane přisedlík a z některých ne, tak uh, tam jsou vlastně několik důvodů a jeden z těch důvodů je vlastně strach cesty nahoru a ten strach je právě to, že se bojí, že tam je to peklo. Protože pokud do pekla přichází všichni hříšníci, tak to, že si sníte řízky a řeknete ty brdě, abych se dal ještě jeden, tak to je vlastně, že jo, chamtivost, jo, třeba hříšník. Ne, to je ta. Nenasytnost, ne. no, glatny. Já, no, jako přeže, je... přežírání no, se. No, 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 no. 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 Nemírnost, no takže... nezřízenost, no. Uh, počkat, deset hříchů, takže podíváme sedm hlavních, je, ježišmarja. Je, je desatero, je něco jiného, jo? Nebo... Píchá, lakomství, závist, hněv, smilstvo, nestřídmost a lenost. Jo, takže... Uh, to jako je jo, jako jsou to hříchy, popravdě řečeno, nebo také hříchy, to bych, to bych zrušila, ale jsou to jako necnosti, bychom řekli, ale nesmíme no, to přehánět v tom, aby jsme nebyli asketizmi. Obžerství. obžerství, ano. Kdo z vás třeba viděl ten film Šifra mistra Leonarda, tak tam byl ten jejich prostě traumatizovaný kněz Silas, který prostě vykonával dílo boží, že jo, zmanipuloval ho, protože byl prostě dítě sirotek a byl prostě hrozně traumatizovaný, tak ho prostě kněz pěkně do kuličky prostě si opracoval, jak potřeboval, takže z něj udělal božího vojáka. A ten prostě nejen, že teda vražil ve, ve jménu Krista, ale zároveň se bičoval do krve prostě tou uh, kočkou, jo, takovým tím uh, bičem, jo, mnoho... Uh, mnoho ramenem a byl úplně prostě do krve a tohle, takže takhle ne, jo, to, ale bohužel tohle jsme dělali v minulých životech, prostě to šílenství toho traumatu vnitřního třeba vyústilo v to sebetrestání tímhle způsobem, že to děláte k Bohu a pro boží slávu, jo, jo, ano, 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 astrální entita Egregor V uh, skutečně má rádo krev pro litou futrpení, ano, to jistě, hmm. Takže to je Pro jeho slávu a sílu, to ano. je pravda, no, ale jako to. No, a já jsem si tady mezi tím našla ještě zajímavou věc, že uh, Bible byla několikrát cenzurována nebo upravená, aby se hodila do krámu. A záměrně z toho by byl vypuštěná vlastně informace o reinkarnaci. A, a sice teda samozřejmě tady na webu víra.cz, jako kdyby víra byla jenom jedna, že jo. Víra .cz, Tak tady píšou, že to tak není, ale prostě hinduismus a všechny tyhle ty starší prameny, který byly, vycházely z arijsko-slovanské tradice bílý humanoidů, tak tam prostě se s tou reinkarnací běžně pracovalo. Takže tohle totiž vedlo k větší represi ještě a všechno se to dělalo jenom proto, aby se centralizovala ta víra a aby na ní měli dohled a aby prostě to nebylo v, padesátich 50 chrámech různých prostě archetypů. Ne, prostě všechno musíme mít pod jedním palcem a to je vlhký sen prostě všech tady těch lidí toužících pomoci, mít všechno ve svých rukou, veškerou moc prostě, že jo. proto se to jako dělalo. A možná ještě zajímavou věc, to vám řeknu ještě za chvilku, tady se lidi ptali na to, jak se můžou přihlásit do té členské sekce. Tak já bych tomu chtěla říct jednu věc. Dáváme tam dost velké množství materiálu, takového opravdu jako hustějšího. A teď tam třeba chystám jeden rozhovor s Alexandrou McKenzie právě o tom, že ona vládne jednou metodou, kde se napojují vlastně na svoje mimozemské předky ale fakt jako čistá metoda, jo. A o tom budeme dělat rozhovor, ale jasně mi řekla, že to chce dát do členské sekce, že to nechce dát prostě veřejně. Protože je to jako, Silná kávička, takže kdo by chtěl, budeme velice rádi, když se připojíte do naší členské sekce. A jak se do ní připojit? Uh, nejlepší je jít na náš web příznakytransformace.cz a tam je menu, kde kliknete na členská sekce. Tam si přečtete, co ta členská sekce znamená. Znamená to, že vlastně nám dáváte 124 korun 90 měsíčně a máte možnost, je tam přístup až ke 100 videům, zatím tam je sto videí, který nespatří, jak se světlo tady veřejné, veřejné sekce. Jo. Takže si tam můžete vyhledat prostě opravdu kvanta videí, který Ondra vytvořil a mnoho z nás tam vytvořilo různý rozhovory a tak dále. A vlastně se tam přihlásíte tady skrze to. Ale chci říct, proč vlastně tu členskou sekci děláme. Za prvé, je to takzvaná sekce pro zasvěcené. To je jedna věc. Jo. Pro ty lidi, kteří už něco znají z toho osobního rozvoje a chtějí trochu víc do hloubky a nejsou to prostě lidi, který by vlastně ty informace, které tam jsou, vyděsili nebo rozhodili, anebo by vytvářeli kolem toho psycho. Takže je to pro zasvěcený, pro lidi, kteří opravdu chtějí něco poznat. Vy jste tady ten můj seminář čtyřhodinový o té minulosti světa. A druhá věc je ta, že opravdu nám velmi tím pomůžete, protože my kdyby jsme neměli tu členskou sekci, tak příznaky transformace skončí. Už by nebyly. Protože v rámci té krize vlastně se to všechno tak proměnilo, že diváci nás už nepodporovali už někdy od září tolik jako dřív, protože sami neměli peníze. Takže kdo z vás nechce jít do té členské sekce a nechce tam každý měsíc platit si 124 korun, máte jinou možnost nás podpořit a za to bych vás opravdu velice ráda jako poplácala po zádech, pokud byste šli do toho, že nám třeba pošlete i za tohleto vysílání nějaký dar, který pokryje třeba náklady, protože my už s Ondrou vlastně děláme tady ten projekt dlouho, já to dělám 10 let a Ondra teda o, nějakých 8 let. A my nemůžeme vysílat každý den a nemáme už sílu. Jo? Jsme hodně vyhořeli. Já jsem ten motor transformace obrovsky rozjížděla. Prostě jela jsem naplno a fakt jsem se vyhořela. A dost jsem se jako i poškodila. Jo? Jsem se tomu úplně odevzdala. A teďka už nemůžu vysílat každý den. A vlastně na to máme najmutý ty moderátory. Takže máme tři moderátory, který taky vytvářejí různý videa. A ty samozřejmě platíme. Jo, protože to nebude nikdo dělat zadarmo, aby večer ve svém volném čase takhle vysílal, jo, a hledal ty nový hosty, ono to není jenom o tom vysílání, musíte najít ty hosty, udělat náhledovku, smluvit to s nima, natočit to s nima, prostě je to náročný, takže kdo by chtěl nás podpořit, budeme opravdu převelice rádi, když nám pošlete nějaký dar a myslím si, že těch kvanta, kvanta videí, kterými produkujeme tady na YouTube, a mimochodem třeba v té členské sekci jsou vycvakaný ručně, aby tam nebyly žádné reklamy, videoreklamy, takový ty otravný, co zdržujou. V té členské sekci my to prostě držíme tak, že tam nejsou v těch videích reklamy. Takže nemáme z toho nic, krom toho, co vy nám dáte. Jo? A té veřejné sekci nějaké reklamy jsou, ale furt je to jako málo, protože na tomhletom, na tomhletom projektu pracuje šest lidí každý měsíc prostě možná víc, sedm, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedm lidí, no, sedm lidí vlastně i s Kristínou a s, tou, s Martinou, no, takže sedm lidí na tom každý měsíc dělá a každý měsíc já vyplácím prostě sedm výplat, jo. Takže jsem fakt moc vděčná, když nás nějak jakýmkoliv způsobem podpoříte, buď to máte tady, vlastně ten, to číslo účtu, anebo se dá i teďko cvaknout tady ten QR kód což si myslím, že je super taky, že vlastně cvaknete si, vy to znáte přes to internetové bankovnictví a zašlete nám na náš účet darů prostě libovolnou částku. My jsme pořád neziskovka jo? a vlastně jako neziskovka víceméně děláme i to, že my vyhledáváme nový lidi. Nechceme dělat rozhovory s těma, kterých je všude plno. Jo? Takový lidi si můžete poslechnout jinde, ale my se snažíme vyhledávat kvalitní nový lidi, nový hosty. A ty samozřejmě, jak je ještě ze začátku třeba nikdo nezná, tak nemají tolik shlednutí, ale přesto přinášejí úžasné informace. A pomalu se z nich třeba ty známí lidi taky stanou a pak budou mít třeba výsledovanosti, ale my jako neziskovka děláme i tyhle ty minoritní věci a proto potřebujeme vaší podporu. Takže všem vám děkuju, ať se stanete členy členské sekce anebo nás podpoříte. Vlastně já jsem to přestala říkat, aby nám lidi posílali peníze, protože mě bylo prostě trapný, když lidi neměli na energie a všechno se zdražilo, tak prostě mi to bylo líto. Jo? Takže nějakou dobu jsme prostě jeli a neříkali jsme to, zrušili jsme i ty znělky na začátku, na konci, který říkali, aby prostě lidi poslali peníze. Ale teďka jsme prostě ve fázi, kdy já jako každý měsíc je to takový, že každý měsíc prostě to drhne jako vozem. jo. A já bych moc poprosila, abyste skutečně zvážili, jestli nás můžete podpořit. A vě jako v když je víc lidí, tak potom to má smysl, jo? že každý pošle třeba stovku nebo dvě stovky a potom se to dá dohromady nějakým způsobem prostě e, uplatit všechno tady, tohle, co každý měsíc se platí. A to samozřejmě nejsou jenom platy, že jo? Takže děkuju převelice. No a teď pojďme si říct ještě na závěr jednu takovou informaci ohledně toho, já to vypadá, že tady celou dobu hejtujeme církev. Jo? To je strašný, já vím. Ale na druhou stranu, já jo. bohužel to jako úzce to souvisí s blokama proti transformaci. Úzce souvisí to, že vlastně to řádění té církve a snaha o to, aby vymítili jakýkoliv odpor a jakýkoliv lidi, kteří jsou ve své síle skrze a to lze právě skrze napojení na Boha, protože oni vlastně řekli, že pouze kněz je spojením s Bohem. Jo? Ten jim zprostředkuje spojení s Bohem, což je další průsled hrozný, protože to není vůbec pravda. Každý člověk skrze svoji duši je napojený na ducha. A tohle tohle monopolizování si a uzulpování si napojení na Boha skrze svoji duši, to je, to je hřích opravdový. To je opravdový hřích. Jo? Takže to je jako důležitý strašně. No, a teď, co je jako zajímavé, je, taky je to součástí toho mého semináře v členské sekci. Vatikán byl postaven na troskách chrámu Boha Januse. Jinak Vatikán znamená posvátný had, hadí kult, hadí božstvo. A teď pozor, ten Bůh Janus, to je Bůh dvou tváří. Jedno, Jednu tvář ukazuje na navine, venek a tu druhou pravdivou skrývá. A to je asi, myslím, tím je řečeno všechno. Prostě jako, co je Vatikán, to je stát ve státě, v rámci Itálie je část vlastně Říma, Vatikán, který má absolutní svrchovanost, může si tam dělat, co chce, má vlastní samozprávu, je to velmi podivný a má takovýhle jako kořeny takovýhle podivný kořeny. Jo? Někdo teda, někde se to vykládá, že to je uh, pahorek věštců, jo? ale Vatikán znamená právě jako posvátní had, hadí božstvo. A tenhle, ten, tahle informace právě, ta nás vede až do toho Egypta. Ale jako, to bych tady vykládala další hodinu. Takže kdo chce, tak ať se přihlásí do té naší členské sekce a posletne si ten čtyřhodinový seminář o té historii lidstva tady jde o to, že já jsem teda, to bylo vlastně v sobotu jsme ho odvysílali, dneska je pondělí, od té doby mi přišly e-maily, přišly mi obrovské množství komentářů, že se to těm lidem nesmírně líbilo, že to je absolutní jako pecka, takže bych řekla, že to fakt mělo smysl pohroužit se do tolika knih a najít tam vlastně ty souvislosti. No já Andra, jsem to poslouchal mít, Já jsem to poslouchal a to mě to téma úplně moc jako nezajímá, i tak mě to bavilo a poslouchal jsem. Um, no, my jsme se bavili o tom obžerství. Uh, <laughs> takže tak mě, na večer. Já jsem měl takovou vizi, se stoupil ke mně Bůh a v rukou držel dva bramboráky. <laughs> takže, um, <laughs> ne, uh, já samozřejmě uh, tekonc mám, uh, to vysílání. No, tak já konc konkrétně, když je hezký počasí, tak já rád vyrazím na tu koloběžku nebo sedu projít a u toho vlastně natáčím ty videa. Takže v tom budu pokračovat. To znamená, že určitě minimálně jedno nebo dvě. Uh, videa týdně budou o tomhle těch tématech a velmi mě to baví, protože to je takový svěží, je to na 15 minut, uh, jdu tam někde v přírodě. Teď to poslední video, teda tam mě nebylo úplně dobře, měl jsem něco uh, s průduškama, takže jsem tam dechal, jak kdybych uh, vycházel nějakou hru, takže to se Uh, no, jako astmatický slon. A, uh, takže, ale jinak mě, mě to rozbaví, budeme natáčet i s Avou něco takhle, třeba až pojedeme teď pojedeme někam na východ. Uh, takže... Myslíš do, uh, na, do severního uh, Iránu? No, ne, to pojedeme... vlastně do Ostravy, pardon. Jo, jižní, Irán to je Brno, tak Ostrava, no. A, jako do tak... Azie. Do Azie, takže jenom zítra si skočíme na, na očkování proti tropickým nemocem a pak můžeme vyrazit. Každopádně, ty, já bych o tom mohl povídat ještě dlouhodobě, ale důležitý je: nevinte toho Boha, nevinte ten zdroj, nesvalujte vinu na vesmír. Vesmír vám skutečně nic nedělá. Proč by vám vesmír něco dělal? Vesmír nás miluje všechny stejně a je jenom na nás, jestli máme pocit, že si tu lásku zasloužíme a nebo naopak, jestli máme pocit, že si ji že si nezasloužíme a tak si do svého života přitahujeme prostě špatné situace, e, sami se zbavujeme peněz, zbavujeme se zodpovědnosti, e, dostáváme se do toxických vztahů, nikdo nás k tomu nenutí, děláme si to my sami a to je takový to hlavní, co jsme chtěli jako v tomto vysvětání, nebo já osobně takové v uvozovkách, tedy poselství předat, že Uh, jak tady právě psala ta divačka, když se lidi ptají, proč já? Já jsem to slyšel tolikrát, já sám jsem tu otázku pokládal tolikrát. Já taky. Uh, když jsem byl těch šest let sám, než jsem potkal Avu, že jo, tak proč jsem sám? Proč zrovna já jsem bez toho vztahu? Proč zrovna já, člověk plný lásky, který bych chtěl rozdávat ostatním lidem? Proč nemám komu tu lásku dávat? No, protože jsem vnitřně nechtěl, protože jsem si to nedovolil protože jsem vnitřně nevěřil, že jsem natolik dobrý člověk, abych si zasloužil vůbec jakýkoliv vztah. Těch důvodů bylo spoustu, ale nebylo to v tom, že by vesmír uh, s popcornem sledoval uh, patálie Ondřeje Brože, který chudák je sám a smál se tomu a říkal si, ho, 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 to je ale trapák. Jo, prostě takhle to není. Prostě bylo to všechno ve mně a stejně jako to, co se vám děje, je taky ve vás. A to je právě ta dobrá zpráva. Špatná zpráva je v uvozovkách, můžete si za to sami, ale dobrá zpráva je tím, že si za to můžete sami, tak i vy můžete být ti, kdo se rozhodnou, že to chtějí jinak. Takže já samozřejmě za to vděčím kivadlu, což prostě pro mě je ten základní uh, kámen toho všeho, jak na sebe pracuju, jak si to všechno zpracovávám. A teď, jak jsem vlastně udělal ten, jak se čistit kivadlem, ten čtyřdenní uh, kurz, ty čtyři stupně, kdy se to člověk může naučit. Tak dostávám takových komentářů, takových. Mě to tak strašně nabíjí a dělá mi to radost. Takže kdo by chtěl se okopat? tou hlínou k těm kořenům toho problému, kdo by chtěl na sobě pracovat, kdo by chtěl si měnit život k lepšímu, tak stačí vám i jenom ten první díl. Kdo nechce do toho moc investovat, kupte si aspoň ten první díl, ten vás naučí veškeré základy, které k tomu potřebujete. No a pokud vás to chytne, pokud se budete chtít dostávat hloubš a hloubš v té práci na sobě, tak jsou ještě tři další stupně. Takže jedná se o osmihodinovou teorii, milion tabulek, ve základní vysvětlení, jak si dávat čistit programy, jak si dávat čistit čakry, jak odvádět sedlíky, Tam je toho tolik, že se to nedá ani popsat v několika desítkách minut. Takže za mě takhle. Já sám jsem svoji nenávist ke zdroji musel zpracovávat dlouho a neříkám, že občas tam nemám takový ty tendence, jo, že myslím si, že to každýho asi jen tak někdy popadne. A s tím souvisí to poslední video, nebo to předposlední video, co jsem dělal, je Proč je na světě zlo? a návazné video, Jak přestat tvořit zlo a začít tvořit dobro, tak je to přesně mě k tomu inspiroval ten obrázek na tom Facebooku, vůči kterému jsem vysazený, že příroda nám dala bohatství a Satan z toho udělal biznis. Ne, satan, satan netvoří zlo, není to žádná entita, jsou to lidi. Lidi tvoří zlo, každý z nás za svůj život. No, tak mohla si aspoň vypnout mikrofon. Uh, Každý každej tvoří zlo a jenom na nás, jestli chceme tvořit zlo nebo dobro. Takže k té mojí dojemný transformační promluvě uh, se tam avat spala bevitelou, kterou no, teď budeš mít pěkně černý ústa. My jedeme příští den do Bévitu, takže a Avane zítra na kontrolu váhy, takže do sebe může spát Bvitelu. <laughs> ne, já, j, já. <laughs> tak já myslím, že z mé strany to takhle je všechno. Takže pokud Hele, máte zájem, jak se čistit kivadlem. Ještě já teda chci říct, že to, jak se čistit kivadlem, to jsou webové stránky, na kterých naleznete informace o onrových seminářích, což jsou videosemináře, jsou to čtyři díly. A každý z těch čtyřech dílů má 8 hodin, plus ty doprovodné věci. Jo, a když nejsou... jsem to jednou říkal kamarádovi, a on jako, a co o tom kivadle? Já říkám, no to má 32 hodin. A on, cože... <laughs> Jak můžeš mluvit o kivadle 32 hodin kam se o tom dá mluvit dlouho? Takže je to obsáhlý, opravdu velmi obsáhlý. No, tam se jedná o to, že vlastně každý ten jednotlivý díl je záznam videosemináře, kde to Ondra předává kurzu. a kurzu. A víceméně je to velmi finančně dostupný i v dnešní době, zatímco třeba jiní lidé mají semináře prostě za 5, 10 tisíc jeden, tak tady jeden z nich stojí 14, což si myslím, že za 8 hodin výuky je opravdu pohoda, takže doporučuju. Ale za to, co dostanete za nástroj, a já jsem právě říkal, my jsme, my jsme měli takové setkání účastníků, co teď budu dělat, že se sejdeme a lidi mi dávají otázky a tak dále, je to jenom pro ty, co prošli kurzem. A já jsem tam právě říkal, a teď to bude znít možná trošku jako blbě, ale říkal jsem, že, že kamarád měl problémy a teď má nějaký to. Já jsem říkal, hele, tak zkus to kivadlo, ne, prostě, vidíte je to tak super, vidíš to na mě ty změny a ono, tak ty prachy za to dávat a já říkám, no dobře, hele, tak já ti ten kurz dám, a když budeš mít pocit, že to, tak mi dáš ty peníze. A on, a kolik že stojí, Říkám, no, 1444 korun, a ty vole to. No, tak jo, tak ho, tak ho vyzkoušel. No, a bavil jsem se s ním za 14 dní. a on říkal, jenom 1444 korun, teď to by mělo stát mnohem víc. A já jsem říkal, že ne, že prostě, jo, ale že prostě jsou lidi a každý má právo si to nastavit, jak chce, a jsou lidi, kteří si za odpolední. Seminář, kde třeba povídají, vezmou 2, 3, 5 tisíc a, a, a mají na to plný právo, ale za to množství těch informací a tak úžasný nástroj, který získáte, jako za 14,40 korun, já jsem se zeptal na cenu zdroje, zdroj mi řekl 14,44 korun a prostě nebudu... Uh, kdyby to bylo, protože lidi se většinou podceňují, lidi se přeceňujou, prostě, jo, takže já jsem se vždycky, i když jsem dělal třeba terapie, tak jsem se ptal kivadle, kolik jsem mám vzít peněz, protože prostě já jsem se naopak podceňoval, že jo, takže prostě ta cena je tomu, ne, není tomu přímo uměrná, ta cena je velmi nízká oproti tomu, co získáte, takže to je taková moje vlastnost, no, bohužel asi. Nebo no, bohuji. počkej, počkej, to není jako takhle, je to prostě tak, že tady ta Metoda relativně, ty, ty jsi na ní hodně pracoval, ale zároveň ti byla i svěřena od zdroje nebo od duchovních průvodců. Asi A jo, teďka je to prostě potřeba, aby na to dosáhl jako každý. A můžu normálně říct, že všichni naši tady spolupracovníci nebo většina z nich, všichni dělají kivadlo, ať je to Anita nebo je to Veru. Prostě jo, že hodně, hodně lidí kolem nás jako kamarádi prostě to kivadlo dělají, čistěj si a zlepšuje se jim život. Fakt jako fantasticky. A já rovnou říkám, že já kdyby jsem prostě nechodila na kivadlo, ne, tak já bych už dávno byla někde v jako jo, Že prostě ten tlak třeba toho, že my tady rozjíždíme transformaci a děláme tu transformaci hodně ten je obrovský od ze stran těch entit, protože ty entity v těch lidech prostě jsou naštvaný, že je vypudíme, jo, tím, nebo že prostě tím, že ten člověk na sobě pracuje, tak oni už nemůžou na něm participovat a samozřejmě se to nelíbí, takže ponoukají ty lidi, na kterých, jsou přisátý, aby na nás vysílali černou magii a tohle. Takže fakt je to jako náročný, ale protože Ondra mě neustále jako rytíř ve stříbrné zbroji, jako očišťuje a pořád prostě drží to pole, tak je to fakt jako super. No, takže jo, takže Ondra ten den dělá bramboráky a já se taky no. už pomalu rozloučím. Ještě je tady jedna věc. Já, jak říkal Ondra, tak my jedeme eh, příští týden. Ono už je ne, pondělí, vlastně. Takže uh, příští týden jo. to je. Jo, je to příští týden. Dneska už je pondělí, takže je to ten další týden. My jedeme do Ostravy a do Havířova. Ano, budeme, navštívíme tam Bévit. Ano, rvala jsem se tady prostě do pusy uh, Bévitelu, což je prostě čokoládový krém, naprosto fantastický, ve kterým jsou prostě čokoládový boby. Je to slazený palou a je v tom naprosto neskutečný, prostě. E, chuťově e, daný prostě zážitky, jo? tady tohle je zrovna ten model Kids, který má v sobě pomeranč a je to prostě, že si dáte, vy si dáte půl ržičky a jste naspídovaný e, prostě na dvě hodiny, jako kdybyste si dali opravdu silný kafe, protože ty boby čokoládové jsou hodně jako pozbuzující. Jo. To je taková věc prostě bevitela. Tady vám dám do četu odkaz, můžete se na to podívat. Je to prostě takové, já to tady mám na stole, když na mě přijde prostě únava, že už jsem slabá a potřebuju něco dodělat, tak si to dám a je to i dobrý na mozek. Jo. Ale já jsem se začala zabývat těma esenciálníma olejama, což je vlastně moje teďka takový koníček. Jo? Když se řekne, co je koníček, tak je to tohle a focení měsíce <laughs> nebo různý fotky. Prostě. A jsou to esenciální oleje a tím, že jedeme prostě do Ostravy, prvotně tam jedeme, protože je náš vlastně tady kamarád, Který nám postavil tu naší roubenku, tak on tam má jako otvíračku svého obchodu, kde prostě prodává různé věci, co se týkají toho dřeva. A my tam jedeme jako na takový mejdan, jako na tu otvíračku. No a tak při té příležitosti budeme ten vlastně v ostravsko-havířovském kraji. A Ondra už tam našel i nějaký místa, kam se jdeme podívat na nějaké. No to uh, ne taky uh, já, ty, uh, ty no, ty někam, jenom na to. někam uh, u, u Třince je Tyra, nějaký kiotský kámen a i v Havířově je nějaká dřevěnka, jakoby nějaký strašně stará chatka. Uh, takže má místa, kam se půjdeme podívat, a a něco ještě... bychom i natočili. Chceme určitě natočit a chceme se jít po, podívat právě na tu panu, panu Marii ve Skále, která je zase v oblasti Ostravy, takže se tam budeme pohybovat a budeme tam prostě hledat tyhle turistické místa. No, a budeme tam vlastně od 21. prostě uh, už od té rovnodennosti, kterou prostě oslavíme, už tam. No, a takže bych vás chtěla pozvat, kdybyste někdo měli zájem, právě seznámit se s těmi esenciálními oleji. já budu mít uh, přednášku právě v Ostravě 22.3. od 17.30 v. Uh, takovým jako prostoru, který se jmenuje Andara, je to Ostrava Svinov, Stanislavského 11 6 a tam budeme vlastně povídat o těch esenciálních olejích. A budeme tam, já tam budu mít přednášku na téma, jak vlastně pomoci svý transformaci těmi esenciálními oleji. Takže vám předvedu několik esenciálních olejů, které vám můžou pomoct v tom právě si zharmonizovat toho ducha a projít tím. Já jsem právě třeba si koupila takovou směs těch esenciálních olejů právě na to hubnutí takzvaně. Jo. A říkáte si, a esenciální olej na hubnutí, to je blbost. Jo. Jenže já jsem právě pochopila, že ty esenciální oleje to jsou takové duše těch rostlin. A vy, když si koupíte tu směs, tak vlastně poprvé za těch šest let, co se snažím zhubnout, mně na základě inhalace tady týhle směsi olejů funguje to magi, jako magie. Jo? Jo? To není na úrovni vysvětlitelný běž, současnou vědou. Jo? Je to prostě tak, že synergie těch olejů, když si to dáte do toho difuzéru, že vás jakoby ta podpoří v těch činech v té realitě, abyste skutečně zhubli. A já poprvé skutečně najednou po dvou dnech, co jsem měla tady tenhle ten vlost, se to jmenuje, poprvé jsem si najednou našla prostě tady toho poradce, tu firmu, šla jsem tam, zaplatila jsem si ten program a najednou jsem konečně jako přišla i na to, jak tu dietu držet, co mám za problém a poprvé to jde dolů. Takže vlastně ty esenciální oleje skutečně jsou jako na pomezí nějaký magie nebo prostě tajemných sil, jo? Protože a když žádný síly nejsou vlastně tajemní, jo? Všechno je to v podstatě vysvětlitelný, ale ne třeba na úrovni současné vědy, jo? Jak říkám, ano, vědecky to lze vysvětlit, ale na, ne na úrovni současné vědy. Jo, no, takhle asi bych řekla. Takže docela na to koukám a říkám, říkám prostě, jak mě to funguje. Já neříkám, že to bude fungovat každému, ale mě to prostě zafungovalo, že jsem si koupila prostě ten vlos a jak jsem si ho dala do toho esenciálního prostě rozprašovače, tak od té doby najednou to jde. Takže tady máte, přátelé, odkaz v chatu, kdybyste chtěli, tak můžete se podívat právě na stránky Bevitu a podívat se tam, co si můžete případně koupit. Tohle je to strašně dobrý, jako opravdu hrozný roznám, hroznej mor, miluju ho, ale není to nezdravý. Jo? A dobrý je to, že vy vlastně, když se tam zaregistrujete, tak vlastně si otevřete takzvaný zákaznický účet, neboli vám začnou chodit slevy. Slevy a informace o nových výrobcích. Takže vy tím pádem, když si tam uděláte registraci, můžete i v rámci tady toho mýho odkazu, co je v chatu, tak tam potom kliknete registrovat a už jedete. No a vy vlastně dostáváte potom do e-mailu ty informace a hlavně vychytáte, kdy je něco ve slevě, abyste si to mohli koupit, což je velice, velice výhodný, to má smysl. Tady už někdo píše, Jedině vlos, jo, fialka, jasně, vlos, jasně, je to tak, prostě v los, jo, jako woman lose, jako ženy hubnou. Oni to mají pojmenovaný anglicky, to jim musíte odpustit, protože oni dodávají po celé Evropě i do USA a oni, aby nemuseli dělat ty etikety prostě třikrát, pětkrát, tak tam mají prostě to, ten anglický název, no. Takže super, schudnout. Kdo chce schudnout? Já nechci schudnout, já chci zhubnout. Chudá mi nechci, to ne. Takže super, takže přátelé v partě veselé. Já si myslím, že to tak asi všechno. Ondro, chtěl si ještě něco říct, Já tady zatím dám divákům ještě ten odkaz uh, na tu registraci, na ten zákaznický účet. Takže... Určitě, určitě to tam můžeš vložit a já jako tady celou dobu myslím jenom na jedno, takže... Na bramborák, jasně. Na bramboráky. Já si tadyhle načuchnu palo santo, co tady mám, nakopnu si ducha a jdu si dát nějaký, nějakou dietní večeři, jo. Takže mi uh, Tebe čeká čočková polívka. No, čočková polívka s kuřecím masem, ale ta je docela dobrá. Já jsem dostala kuchařku a některé ty recepty už jsme přeškrtli, že jsou hnusný, že ty nebudeme dělat, ale je tam pár, který děláme a jsou výborný, takže já už mě už leset takhle losos úplně mi roste hlavou pomalu, už mám místo, místo očí mám, mám růžový běl moc lososa pomalu. Mysli na to, že už jenom dva měsíce. <laughs> jako jo, jo, a jako můžu říct, že fakt jako ta dieta bez lepku. A ty zdravé věci, jo, plus teda i ty výrobky od Bevitu, který používám, tak mě dělají nádherný vlasy. Teď jsem dělala video s tím, s Helen Stankou, jsme tam natáčeli, to bylo strašně zábavní, to se nám fakt líbilo. S Veru jsme tam vyrazili jako takový holčičí den, jo, jsme si užili. Tak jsme tam vyrazili prostě jako na tu malou stranu, protože to je romantický, že jo? tak jsme si užívali spolu. A, a tam jsem na sebe koukala, sice teda ta kamera ze mě udělala zase hrocha, já takhle, tak hrozný to se mnou není, prostě ta kamera vám udělá takovouhle hubu, prostě, že vypadáte jak medvěd kodak, jo, tak fakt takhle normálně nevypadám. Jo, tahle kamera to nedělá, ale tam ta to dělá hrozně, jo. Ale koukala jsem, jak prostě nádherný ty vlnitý vlasy, už eh, jak se to projevuje v tom, že vlastně vám to tělo začne zpracovávat řádně ty živiny, to je bomba, jako, že ten lepek, jak jsem konzumovala, jak jsem ho vyřadila, tak vlastně on už vám přestane něco lepit ty střeva a začne vám to fungovat. Plus teda ten merkaba elixír, a o tom jsme vysílali taky, že merkaba elixír v podstatě vám absolutně ty střeva vyléčí. Takže když začnete jíst kvalitní jídlo, třeba ten losos má v sobě ty omegy a tohle, a začne se to fakt střebávat tak vám začne vš- rost nádherný vlasy, kůže, všechno prostě začíná se to fakt hodně projevovat. No. Jo, Avo, to je super, ta přednáška o esenciálních olejích, išla by som, keby se dalo, bude záznam z přednášky, případně na tom semináři v apríli, kde by som už rada došla, nebude něco z té přednášky. No, nebude, e, záznam z téhle přednášky tam v té ostravě nebude, ale tuhle přednášku, jak podpořit, jak podpořit svoji transformaci esenciálními oleji, plus ale tam je ta očmuchávka, jo? to není ochutnávka, ale očmuchávka, tak já asi teda budu dělat po celé republice v různých částech republiky. Takže můžete se těšit, já to budu vždycky takhle nějak inzerovat a kam mě prostě pozvou, tak tam to budu jako dělat. Takže jako není vůbec problém a hlavně ale tam jde o to, že vy si to musíte očmuchat a ochutnat, jo. Takže jako můžu to udělat jako video a možná, že to i zkráceně udělám jako video, ale vy, když si neočucháte ty oleje, tak to není prostě jen, jenom polovina zábavy, jo. Takže já budu prostě takhle jezdit, jo, ať v Budějovicích, tamhle v Plzni, jo, Karlovy Vary, nevím, prostě přijedu, a tam tu přednášku udělám, ale musí v podstatě to někdo nějak zorganizovat, protože já ne, neznám ten terén. Lásko? Ty Můžu už... dělat bramboráky. Já dělat bramboráky jo, a dělat trošku polívku. Mějte se krásně diváci a, a ty si ještě chvilku povídej. Dobrý, super, super. Tak jo, jo, tak děkuji převelice a ještě jsem chtěla vás poprosit, je tady, je tady někdo, kdo uh, viděl ten můj seminář? mimozemské intervence na zemi a kabala? Napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo, jestli se vám to líbilo. Co to mlsám? No, mlsám tady tohle, no. Prostě jsem si šoupla, už jsem měla hlad. Takže můžete si... Tady máte odkaz v v chatu a můžete si vyhledat tady tuhle tu bevitelu, je to v podstatě jako že nutela, ale vůbec se to nedá srovnat, protože to jsou naprosto čistý špičkový kakaový boby, je tam myslím taky kokosový olej tady v tomhle v téhle, protože oni mají dva druhy ty bevitely. Jedna je klasik a jen tady je pro děti a tady je i esenciální olej z pomeranče a výtažky z kopřiv a z šípku. Takže to je prostě taková specialita a je to je to prostě udělaný, je tam dokonce i ten, jak se to jmenuje, ten olej, taky se dává hodně, bambucké maslo, takhle bambucké maslo, no prostě je to taková super potravina no, na to, aby člověk, když má hlad, anebo už je unavený, aby se prostě nakopnul, no. Tak super, nikdo mi nepíše do komentářů. Jinak jsem chtěla říci, že tady ten náš nový YouTube kanál, kde s Ondrou vlastně jsme dali spousta uh, takových těch krátkých videí, těch reelsů, děláme tam i takový srandičky, uh, že třeba jdeme do Kauflandu a děláme tam takový legrační videa, tak to tam můžete vidět. Je to teda ten YouTube kanál Ava a Ondřej Brožovi, jak žijeme. A můžete se tam přidat, a my tam budeme dávat i takový videa, že budeme dělat takhle vysílání, jako děláme tady ale bude to vysílání na téma, že se nás můžete ptát na soukromí otázky a bude to takový jako pokec s náma, jo, takový nedělní odpoledne třeba jenom takový to povídání nebo zroubenky třeba, eh, abyste viděli, jak, jak, tam, jak tam vegetíme, jo, takže tam můžete klidně se přidat taky, to je prostě takový zatím pro nás úplně jenom taková zábavička, jo, a třeba i pro vás, jako jenom taková zábavička, já vám tady nám do chatu ještě jednou ten odkaz, protože ono si to blbě hledá, jak ten YouTube kanál je nový. tak můžete si tam kliknout, že se stanete odběrateli. A takže já tam třeba jezdím na koloběžce, učím se na koloběžce a přitom si povídáme, říkáme divákům nějaký srandy, i třeba o té dietě. A chtěli bychom dělat takovýhle prostě odlehčený trochu formát a my to nemůžeme dávat na ty příznaky transformace, protože tam, když dáte videa jako jinýho formátu, tak vy zmátnete úplně ten algoritmus a ten algoritmus najednou prostě neví vůbec co, protože tady je zvyklý na rozhovory o osobním rozvoji a prostě když tam dáte najednou jak brožově na koloběžce, tak mu prostě ten algoritmus na tom YouTube kanálu příznaky transformace to vůbec nezvládne, takže prostě to tam nedáváme, radši jsme založili vlastní kanál. No a vidíte moje povídání vody, je tě tam hned obrovský úspěch, takže takovýhle videa a my hlavně třeba teď, jak pojedeme do toho, do toho Havířova a do toho, do té Ostravy, tak tam budeme právě taky točit různé věci a ty budou tady na tom kanálu, takže můžete si klidně tam dát odběr a trošku to odlehčit, jo, protože my jsme tady s Ondrou říkali, že ty lidi celkově i ty naši diváci toho mají plné zuby už za ten, za ten, rok tý jakože války prostě toho, tý propagandy a tohodle a, a strachu z nedostatku a to, že že taky dávat nějaký videa, které jsou takový pro zábavu, které jsou takový prostě lehčí. Nemusíme přece jenom furt na sobě pracovat. Jo? Můžeme klidně točit nějaký videjka trošku, hmm, prostě tak nějak trošku vybočit z toho zavedeného formátu a trochu se bavit víc. Prostě pro tu, pro tu srandu, zasmát se, nějaký srandičky, třeba Ondra tam měl takový video, že vlastně že prostě se sápal do mrazáků v Kauflandu na takový, na takový, prostě zboží, který má rád. A pak zase je tam video, jak já si chci koupit deku a Ondra mi to zakáže jo? a takhle, no, prostě takový srandy. No. Takže koukněte klidně tady na to, mrkněte i na ten bevit a jinak jako prostě říkám na rovinu, já úplně miluju ty esenciální oleje, já jsem asi takový ten požitkář, jo, prostě, který potřebuje furt nějaký eh, zábavičky, něco pa, papat, něco dobrýho čuchat, jo. Prostě klasický bík. Tohle to je třeba úplně neskutečný olej, který já strašidelně miluju. A jmenuje se Rosewood a je velmi tajemný. Je to růžové dřevo. A je to právě uh, taky z oblasti Jižní Ameriky a dost blbě se o tom něco zjišťuje, protože já jsem na to dělala seminář, nebo seminář, já dělám teďka takový videa o těch esenciálních olejích, jo. Takže to vždycky uh, rozešlu tady uh, svým věrným tady v rámci toho a lidi se poučejí o kadidle, anebo v růžovém dřevě, anebo o santalovém dřevě, nebo o palosanto, co to vlastně je, o co tam jde, co to je za strom a tak dále, takže už jako tvořím tady ty videa i o těch esencácích, vždycky o tom nastuduju strašně moc věcí a vlastně pak to do toho vtělím. A vy to klidně můžete taky, jestli někdo z vás odebírá náš newsletter Příznaky transformace, kde já posílám vždycky program našeho vysílání na následující měsíc, na následující teda týden, spíš jenom, protože to většinou nestíháme, tak vy se můžete klidně, když takhle vstoupíte vlastně na ten web příznaky transformace, zase vám to tady dávám do četu, tak dole je, dole je takový červený podlouhý obdelníček a tam je napsáno program vysílání do e-mailu. A na ten, když kliknete, tak vy vlastně tam vám vyjede, já vám to tady ukážu, slides ne, ne tady, ne, taky ne. <laughs> no, možná vám to ukážu, protože prostě share screen už to jede, tak. A vy když prostě vlastně kliknete, tak vám vyjede tady tohleto. A tady si zadáte e-mail a budete dostávat od příznaků transformace každý týden minimálně dvakrát vlastně přehled toho, jaký jsme udělali videa a jaký bude vysílání jako program. A tam občas taky právě dám i to video, který dělám o těch esenciálních olejích a vy si na to kliknete a můžete si ho poslechnout. To video normálně o těchto těch věcech. Takže zatím jsem udělala to kadidlo, santalový dřevo, palosanto a růžový dřevo. A teď budu dělat tvoje hličnanek a pak budu dělat O cedrech a o citrusech, ale různých druzích, a o různých takových zvláštních odrůdách citrusů, který nejsou úplně známý, ale jsou fantastický. A mám asi 21 těch, těch videí připravený, že budu dělat, takže to bude hodně. Takže kdybyste chtěli, tak vlezte si na příznaky transformace.cz a tam si klikněte na ten obdelníček červený, vlastně program do e-mailu a tady se přidejte do toho našeho e mailového newsletteru a já si zřejmě zítra budu už posílat ten newsletter, takže byste mohli ho hnedka i dostat. No, a když ho nebudete chtít odebírat, když vás to bude nějak otravovat, tak prostě se zase v dole vlastně dáte zrušit odběr a zase se z toho seznamu jako vy obcujete sami, jako s církve a nebudete už to dostávat. Jo. <laughs> no, ale přátelé, party veselé, nikdo mi nepíše. Jo, tady! Ano, sledovala jsem a bylo to skvělé. Lenko, napište mi ještě, co se vám líbilo. Tady, dobrý večer, viděla jsem seminář úžasný, nabitý informacemi. to jsou naši členové, už nám tady píšou, děkuju. Viděla jsem část seminář zatím a za mě teda super, díky vaši, za vaší práci. Ono mi hodně lidí totiž psalo, že e, se na to musí podívat jako víckrát a nebo navíc části, protože je to čtyřhodinový video, jo. Ale to je video, ke kterému se vrátíte třeba za půl roku znova si ho pustíte a zase tam budou aha momenty, jo. Hlavně vlastně je tam popsaný v tom mým semináři v rámci tedy toho názvu Kabala a mimozemské intervence na zemi, jak se sem vůbec dostalo a odkud vlastně celý lidstvo, jak, jako kde se tady vlastně ty lidi vzali a jak to probíhalo, jak se to promíslo, jak se to změnilo do dnešní doby. Takže to je, myslím, docela zajímavý. Tak jo, takže jestli ještě nemáte nějaký dotaz, tak určitě nás sledujte. Děkuji převelice, že jste tady zůstali takovým hojným počtu a těšte se na další vysílání, který máme připravený konkrétně ve středu. Bude krásný rozhovor s Alitou Zaura, což je naše milovaná astrologka, která se teď vrátila z Indie. na Naprosto boží cesty, tak nám něco pěkného poví, ale hlavně to té je, že přicházejí, uh, jak se to jmenuje, uh, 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 nej, nejdůležitější astrologické uh, okamžiky roku přicházejí teď. Takže teďka, teď právě uh, březen, duben jsou ty nejdůležitější vlastně změny astrologické a o tom budeme mluvit, protože to potom nastartuje tu ten věk vodnáře a ty absolutní změny. Takže já už se na Alitu nesmírně těším, už jsem ji dneska psala a je to, je to jako super. A pak v neděli bude vysílání s Helenou Heclovou na téma alchymisté v tričku, takže můžete juknout, to budou takové stěžení věci. A ve čtvrtek je vysílání s Ivo Linewebrem, kde vlastně on bude hovořit o podobném tématu, jako my dneska tady s Ondrou, o tom vědomém napojení na ducha a jak je to důležitý a jak to bylo taky manipulované v minulosti a bude tam vlastně představovat i gnostický učení Máří Magdaleny a Ježíše, jak vlastně to měli úplně jinak, než se to pak prezentovalo a jak vlastně ta metoda je využitelná do dneška. To je teďka ve čtvrtek, takže koupněte se na to, protože to bude pecka. A já sama se na to budu dívat, protože mě fakt hodně zajímá, co tam bude povídat. Je to taková zelená náhledovka, je to čtvrteční video s Jardou Šumberou. Tak se mějte krásně, skládejte básně, přátelé v partě Veselé, no a každopádně nechť vás provází síla vědomého tvůrce. Dobrou noc.